pane inženýře, zdravím vás, dobrý. Pardon, můžu vás, dobrý den, Marešme, no, já jsem tajníkem tady. Dobrý den, pane Maleši. Zdravím, mohl bych vás poprosit, tamhle taková cedulka, tam je prostor vyhrazený pro média, jestli byste tam mohli. Já nejsem médium, já jsem jenom veřejnost. Můžeme zůstat tady? No. Já si myslím, že by bylo asi lepší, jako... Jo, buďte tam hodné. Mělo nevyhovovalo, to je z toho důvodu. Buďte tam hodné, abych vás... Ne, pane Mareši, já myslím, že není důvod. Nezákonně to napsané. No, není dobrý, já jsem říkal, že ne. Není důvod, už tady na majete. Láska je kdo, jak na ní nebude, se trochu složitá. Jsem říká, nikdy nebyl. Takže dobrý den, dámy a pánové, prosím o sklidnění hovorů, abychom mohli začít jednání zastupitelstva. Zahajuji tímto jednání zastupitelstva, máme krátce po 10. hodině. Chtěl bych vás zde všechny přivítat jak zastupitelky a zastupitele, tak hosty, ředitele příspěvkových organizací, ředitelky škol a školek a všechnu veřejnost. Chtěl bych upozornit, že celé jednání se nahrává na mikrofon a pořizuje se z jednání zvukový záznam, proto je potřeba, aby každý mluvil na mikrofon pokud možno zřetelně. Pokud někdo požaduje ze zastupitelů, aby bylo jeho vystoupení v zápise zachyceno doslovně, nech nás prosím upozornit předem. Návrhy na usnesení nebo pozměňující návrhy podávejte prosím nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž, aby všechny interpelace vás poprosím byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte před sebou jako zastupitelé, anebo si je můžete vyzvednout u prezentace. Taktéž občané, kteří mají zájem, aby se přihlásili do diskuze, bych požádal, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části pracovnic organizační administrativního oddělení prezence, a to předložením občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávejte prosím v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Chtěl bych konstatovat, že jsme usnášení schopní. V tuto chvíli bych si dovolil navrhnout, abychom zvolili ověřovatele zápisu. Dovolil bych si navrhnout paní zastupitelku Ečekovou, Maršálovou a pana zastupitele Davida Zeleného. Otevírám rozpravu k tomuto. Nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Takže poprosím do zápisu, hlasovali jste pro, paní zastupitelka Ečeková i pan zastupitel Mašek, a poprosím ještě o kontrolu hlasovacích zařízení, zda všechno funguje v pořádku. Dále bychom hlasovali o složení návrhového výboru. Dovoluji si navrhnout pana zastupitele Bobisuda, paní zastupitelku Kvapilovou a pana zastupitele Prauze. Jsou nějaké další návrhy, doplnění, změny? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali, snad bude vše v pořádku o tomto návrhu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, v tuto chvíli funguje všem hlasovací zařízení. Takže tyto byly schváleny. Poprosil bych, aby zvolení členové návrhového výboru zaujali místa v levici u svých stolků, jak na tak učení budeme pokračovat.
Takže vidím, že návrhový výbor již zasedl, proto bychom pokračovali dál a v tuto chvíli bych si dovolil předložit program jednání zastupitelstva tak, jak byl navržený radou a řádně vyvěšen. Otevírám rozpravu k programu jednání tohoto zastupitelstva. Pan zastupitel Hrdlička, prosím, máte slovo. Dobré ráno, chtěl jsem se zeptat, nebo jsem si nevšiml, že zmizel bod interpelace z návrhu programu, tak co je důvodem a zároveň, který navrhoval hlasovat o pozměněném návrhu programu, kde bude zařazen bod interpelace. Dobře, čili rozumím tomu, že je zde navrženo, aby byl doplněn interpelace, poprosím jenom, jaký bod, respektive číslo bodu, který byste navrhoval? 18, tím pádem různé by byl 19. 18, bod různé by byl 19, čili nejprve bychom hlasovali o tom, aby byl zařazen bod číslo 18 interpelace. Takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 19, čili dotazy a interpelace jsou zařazeny za bod 18. A dále bude bod různé, nebo je to takto navržen. Včera bychom hlasovali o programu tak, jak je navržen, to znamená navržen radou s tím, že doplněn bod dotazy a interpelace bod 18 a bod 19 by byl bod různé. Tak to bychom hlasovali jako o celku. Je k tomu nějaká připomínka? Není. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti? Kdo se zdržel? Všichni pro, čili program takto s tím doplněním byl schválen. Bodem číslo 1 je volba přísedících obvodního soudu pro Prahu 5. Tak, jak jsme dostali dopis od předsedkyně obvodního soudu paní magistry Lomozové, jsou navrženi tito zmínění přísedící plus. Je tam návrh na opět znovu zvolení jednoho přísedícího, který již toto vykonával. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Takže všichni zmínění byli zvoleni jednomyslně, blahopřeji a děkuji. Dalším bodem je rozpočet městské části Praha 13 pro rok 2019. Je to vlastně nejdůležitější materiál, nebo jeden z nejdůležitějších materiálů, který městská část vždy
schvaluje. Na začátek bych chtěl říci, že doposud jsme byli v rozpočtovém provizoriu, to z toho důvodu, že nejdříve muselo schválit rozpočet hlavní město Praha a následně teprve městská část Praha 13. Chtěl bych říci, že veškeré informace, které zde budu uvádět v tom úvodním slově, naleznete v podrobném členění předloženého materiálu pod bodem číslo 2 programu dnešního zasedání zastupitelstva návrh rozpočtu městské části Praha 13. roku 2019. Nyní již k tomu samotnému rozpočtu. Rozpočet je zpracován v souladu se zákonem o rozpočtových pravidlech, zákonem o hlavním městě Praze a je navrhován jako vyrovnaný. Celkový objem návrhu rozpočtu vychází ze schváleného výhledu na roky 2019 až 2023, dále z očekávaných vlastních příjmů, z předpokládaných transferů ze státního rozpočtu v rámci souhrnného dotačního vztahu, transferu z hlavního města Prahy a z převodů ze zdaňované činnosti. Ke snížení objemu návrhu rozpočtu na rok 2019 oproti roku 2018 došlo především z důvodu nižšího zapojení prostředků z prodeje technologických celků a bytových jednotek na realizaci jednotlivých investičních akcí. Stejně jako v letech minulých jsou v návrhu rozpočtu zahrnuty převody ze zdaňované činnosti, které jsou nedílnou součástí příjmové stránky a jsou určené ke krytí výdajů hlavní činnosti. Návrh rozpočtu na rok 2019 je rozdělen do tří částí. Za prvé rozpočet hlavní činnosti, za druhé finanční plán zdaňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firem, a za třetí rozpočty příspěvkových organizací. Návrh rozpočtu hlavní činnosti je přehledně zpracován do základních objemových tabulek a podrobného rozpisu příjmů a výdajů. Příjmová stránka rozpočtu je sestavena na základě předpokládaných příjmů. Vychází z dosavadních informací o vlastních příjmech, o výši přidělených transferů z hlavního města Prahy, ze státního rozpočtu a z převodu zdaňované činnosti. Celkové příjmy jsou navrhovány ve výši 431 milionů korun a jsou tvořeny zejména daňovými příjmy, již jsou navrhovány ve výši 52,6 milionů korun. Proti roku 2018 je objem daňových příjmů zvýšen o 1 milion korun, a to z důvodu předpokládaného nárůstu příjmů v oblasti daně z nemovitých věcí. Dále nedaňové příjmy, které jsou navrhovány ve výši 3,4 miliony korun, proti roku 2018 se nedaňové příjmy snižují o 305 tisíc korun z důvodu očekávaného snížení úroku na běžných účtech z hlavní činnosti. Transfery, které jsou navrhovány ve výši 375,1 milionu korun. Transfery cizí, ty jsou ve výši 278,5 milionu a transfery vlastní, které jsou ve výši 96,6 milionů. Do návrhu rozpočtu na rok 2019 jsou zapojeny též prostředky z prodejů technologických celků a bytových jednotek, a to v celkové částce 40 milionů korun. Tyto prostředky jsou určené na krytí investičních akcí schválených zastupitelstvem z let minulých. Výdajová stránka rozpočtu je tvořena neinvestičními výdaji, jejichž výše dosahuje v návrhu rozpočtu na rok 2019 částky 366 milionů korun. Výdaje jsou určené na výkon činnosti související s provozem úřadu a s výkonem státní správy. Součástí neinvestičních výdajů jsou i finanční prostředky na úhradu splátky ze závazků, akce na neinvestiční příspěvky pro základní a mateřské školy, dům dětí a mládeže, rekreační objekt městské části a prostředisko sociálních služeb. Mezi navrhované výdaje pro rok 2019 byl také zařazen neinvestiční transfer kulturního domu Lane, neinvestiční rezerva a rezerva na krizová opatření. Investičními výdaji, jejichž výše dosahuje v návrhu rozpočtu na rok 2019 částky 65,5 milionu korun, z toho je určeno 40 milionů na akce realizované z prodejů technologických celků a bytových jednotek. Jedná se zejména o akce realizované odborem majetkovým, bytovým a investičním. To je parkování Velká ohrada, revitalizace veřejné zeleně, revitalizace veřejného prostoru Velká ohrada, akce realizované odborem školství, půlrůstu pro základní školy a mateřské školy. Zbývající investiční výdaje v částce 25,5 milionů jsou plánovány na úhrady splátek jistiny
akce vytápění škol a školských zařízení, dále na rekonstrukce a úpravy výstavbu chodníků a rekonstrukce a úpravy nebytových objektů v majetku městské části Praha 13, na nákup softwaru vyvolávacímu systému, na rekonstrukce volných bytů ve správě správců, na modernizaci dětských hřišť, sportovišť, vodohospodářských zařízení, na rekonstrukce cyklotras, na nákup automatického vyvolávacího systému pro odpor osobních dokladů a evidence obyvatel a na obnovu vozového parku. Investiční a neinvestiční výdaje jsou zahrnuty do následujících rozpočtových kapitol. Rozvoj obce 11,6 milionů korun, městská infrastruktura 56,1 milionů korun, doprava 11,2 milionů korun, školství, mládež a samospráva 93,3 milionů korun, zdravotnictví a sociální oblast 21,3 milionů korun, kultura, sport a cestovní ruch 14,5 milionů korun, bezpečnost 1,7 milionů korun, hospodářství 14,5 milionů korun, vnitřní správa 187,1 milionů korun a pokladní správa 19,7 milionů korun, čili v součtu zhruba 431 milionů korun. Návrh finančního plánu zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firem, je součástí předkladaného materiálu, je komplexní informace o návrhu plánu celé zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firem. Dokument obsahuje kromě celkového zhodnocení návrhu plánu zdaňované činnosti také samotné komentáře ke zdaňované činnosti, k jednotlivým správcovským firmám a k ním také příslušné tabulky, jež jsou také součástí toho materiálu. Výnosy jsou plánovány ve výši 49,7 milionů korun a náklady ve výši 44,6 milionů korun. Zisk ze zdaňované činnosti je plánován ve výši 5 milionů korun. Návrhy rozpočtu příspěvkových organizací jsou rozdělené na základní školy a mateřské školy a dále rozpočty domů dětí a mládeže, rekreačního objektu městské části a střediska sociálních služeb. Rozpočty škol a školských zařízení pro rok 2019 byly vypracovány s přihlédnutím ke skutečnému čerpání v předchozích letech. S návrhy rozpočtů byli všichni ředitelé a ředitelky seznámeni. Návrh rozpočtu střediska sociálních služeb vychází z výše příspěvku od zřizovatele a z očekávaných příjmů střediska za poskytování sociálních služeb a péče. Neinvestiční příspěvek od zřizovatele je navrhován v částce 7,4 milionů korun. Na závěr mi dovolte říct, abych, tak jak jsem říkal už na začátku, že rozpočet byl sestaven jako vyrovnaný a je sestaven na základě očekávaných příjmů, které navrhuje plán, které navazuje plánovaná výše výdajů. Součástí rozpočtu městské části jsou schválené akce hrazené z prostředků z prodejů technologických celků a bytových jednotek. Tolik mi dovolte na úvod v rozpočtu městské části. V tuto chvíli otevírám rozpravu, zatím technicky mám přihlášeného pana zastupitele Maška a poté řádně paní zastupitelku Drhovou. Dobrý den, pane starosto, dobrý den všem přítomným. Já bych chtěl závazně na zákon o městě Praze a z titulu mé funkce ve středisku sociálních služeb nahlásit možný střet zájmu. Děkuji. Ještě bych chtěl říct, že během tohoto jednání tuto technickou průvodu tohoto charakteru platím ještě dvakrát. Děkuji za toto oznámení a v tuto chvíli dávám slovo paní zastupitelce Drahové k rozpočtu městské části. Dobrý den, já jenom mám za náš klub takovéto úvodní vyjádření. My cítíme přesně v těch bodech velký handicap v tom, že se neúčastníme debat a projednávání ve finančním výboru, kde předpokládám, je možné přicházet i s konkrétními změnami návrhy úpravami toho projektu, teda rozpočtu. My v současné době určitě také s nějakými návrhy přijdeme, ale zároveň je to samozřejmě na tomto plénu mnohem složitější, než vyjednávat dílčí změny ve finančním výboru. Je to opět důvod, proč tedy hlásím dopředu, že Zelení a Piráti ten rozpočet nemohou podpořit. Děkuji.
Rozumím, děkuji. Dále k rozpočtu je přihlášen pan zastupitel Horňák. Děkuji. Tady měl ještě otázku ohledně toho rozpočtu. Tam je zařazeno asi kolem 20 milionů na provoz domů a seniorů. Kolik tam bude vlastně tenhle rok disponováno úřit pro občany Prahy 13? To by mě ještě zajímalo, že jsem se někdo dozvěděl, jestli se to dá prověřit, že místní poplatek zapsat podle rozhodnutí nejvyššího správního soudu může být jenom použitý vlastně na věci ohledně psa, jako třeba úklidu a tak dále. A vlastně je to takový poplatek podle zákona o místních poplatcích. Myslím, že to je prověřit, proč je vlastně rozpouštěn do rozpočtu i na jiné věci. Děkuji, já to vemu od konce. To je příjem rozpočtu městské části a je to v tom globále, nemá v žádném případě mašličky, že musí být využit vždy na tu konkrétní věc, z které je vybrán. A městská část má rezervováno pro občany městské části v domově pro seniory 35 lůžek. Dále pan zastupitel Vaverka. Dobrý den. Já bych měl dotaz položce oblasti kultury tělocvičných a sportovních činností, kde je jako každý rok alokovaná částka na transfery občanským sdružením ve výši 600 tisíc, která je potom, pokud se nepletu, rozdělována ve formě grantů. A já bych se chtěl zeptat, jestli by nebylo možné tady tu částku navýšit, když se těch podívá ve formě poslední městní částí, tak tato částka se většinou pohybuje v zádech vyšších milionů, třeba na Praze 8, je to myslím 9 milionů. A tady u nás se víceméně pomocí, jako vždycky, pomocí grantů nebo dotací rozdělí více minimum a zbytek peněz se rozděluje, jak uvidíme na semisích bodech, čistě na základě žádostí. Takže opravdu nevím, jako prostor tady na zastupitelstvu tuto částku tady navyšovat a třeba přivést na ní peníze z rezervy, ale každopádně mi přijde, že by bylo spíš lepší systematicky do této položky zahrnout peníze za hazardu pod dalším bodem a to se pokládám na příští rozpočet. Děkuji, je to samozřejmě věc názoru, my to děláme tak jako v loňském i předloňském roce a těchto 600 tisíc korun bude rozdělovat komise, která k tomu je nebo bude zvolena, ale je to vždycky věc názoru, jestli je to hodně nebo málo. Dále pan zastupitel Kopecký. Děkuju. Já mám dotaz. V tom rozpočtu je převod částky 13 milionů na kamerový systém. O této problematice jednal nějakým způsobem bezpečnostní dopravní výbor a já bohužel nemám ty podklady, takže jsem se chtěl zeptat, na co ty peníze konkrétně jsou zamýšleny. Děkuji. Stále platí usnesení tohoto zastupitelstva, které v minulosti, nevím před kolika lety, uvolnilo částku ve výši několika desítek milionů korun na realizaci kamerového systému, ale s podmínkou, že v případě, že jej zrealizujeme, tak hlavní město Praha převezme do provozu tento provoz vlastně a bude hradit nejenom provoz, ale i servis tohoto kamerového systému. Zatím se nám za těch mnoho let nepodařilo, ať už byla jakákoliv politická reprezentace na zastupitelstvu hlavního města, přesvědčit hlavní město, aby tento provoz převzalo. Proto vždy jednalo za toto zastupitelstvo, nebo zastupitelstvo předešlé o tom, že jsme nějakým způsobem tu částku ponižovali, nicméně usnesení stále platí a je skutečně pouze v tuto chvíli na zastupitelstvu hlavního města Prahy, respektive na reprezentaci hlavního města, zda bude souhlasit s tím, že by provozovalo ten kamerový systém, čili my, když dostaneme informaci o tom, že by provozovalo v tu chvíli, můžeme začít zrealizovat, čili výbor řekl, že chce, aby bylo pokračováno v tom kamerovém systému, to stále platí, ale my jej nemůžeme začít realizovat do doby, než hlavní město řekne, že jej bude provozovat a zařadí jej do svého systému. Takže to je ke kamerovému systému. Dále pan zastupitel Vaverka. Já bych ještě jeden dotaz na trochu jiné téma.
Já bych ještě rád ocenil, že v tomto rozpočtu jsou investice už rovnou rozděleny na položky, na které jsou určeny. Ale vzhledem k tomu, že náš klub není zastoupený v žádných výborech, tak my vlastně netušíme, o co konkrétně jde. V rozpočtu jsou jednotlivé položky uvedeny velice stručně. Čili když je tady uvedeno, že se bude docela na parkovišti alokován 1,3 milionu na parkovišti v Bložově ulici, to už vlastně minulý rok proběhly úprava tohoto parkoviště, včetně kontroverzního krácení stromů, tak já vlastně netuším, jestli je tam cena plánována letos. Stejně tak je tam alokováno 3 miliony na parkoviště Velké Ohradě, což je určitě chvályhodné, ale my absolutně netušíme vlastně, o co jde. Rovněž třeba, když se člověk podívá do důvodové zprávy, tak se dočte, že vlastně i v důvodové zprávě se dočte o zónách placeného stání, což bylo v minulosti výrazně odmítnuto a vlastně se to teďka objevuje v rozpočtu, což opět netušíme, o co jde. A poslední dotaz, což je ta jako jenom drobnost, ale na straně 5 důvodové zprávy člověk najde překlep, kde místo roku 2019, roku 2018, což mě trochu překvapuje, že když ten dokument prošel výborem a radou, jestli vlastně nikdo nevšimne a vlastně ten dokument se předloží zastupitelstvu i s tímto sice dovolím překlepem, ale všichni bych čekal, že aspoň druhé zprávy si toho někdo všimne. Děkuji. Takže překlep zjistím, to vám to také neodpovím, ale ty věci, které jsou tam uvedeny, tak peníze na takzvané parkovací zóny znamenají, že výbor pro dopravu a bezpečnost odsouhlasil, že by měl proběhnout průzkum veřejného mínění mezi občany městské části Praha 13, zda souhlasí nebo nesouhlasí s realizací parkovacích zón. Následně, až bude ten průzkum hotov, bude zveřejněn, bude projednáno toto i v rámci agendy 21 a následně na základě těchto faktů, které z toho nějakým způsobem vyjdou, tak se budeme rozhodovat dál, ale samozřejmě na ten průzkum jsou potřeba nějaké peníze. A je to z toho důvodu, že doba se mění, doprava houstne nebo mění se také. A ten průzkum, který jsme dělali v minulosti, tak vyšel tak, že občané městské části si nepřejí parkovací zóny, ale doba se vyvinula a může se stát, že názor bude jiný. A proto my neříkáme rozhodně, že bychom zřizovali parkovací zóny. My se chceme zeptat občanů jak v průzkumu, tak v rámci agendy, zda by parkovací zóny uvítali či nikoli. Takže to je průzkum. Peníze na parkování, na park na Velké Ohradě, to je investiční akce schválená už minulým zastupitelstvem s tím, že jsme získali z hlavního města finanční prostředky na realizaci parku na Velké Ohradě. Původně jsme ty finanční prostředky chtěli a byly určeny na vybudování biotopu, to znamená koupání, nicméně nebyla úplná shoda, ať už politická, tak zejména od obyvatel, kteří v té lokalitě vidí, zda by biotop uvítali nebo ne, čili jinými slovy říkám, že velká část občanů říkala, my bychom koupaliště chtěli, ale ti, kteří tam bydlí, tak říkali ano, ale ne u nás, protože tady budou komáři a budou tam parkovat lidi a podobně. Takže udělejte koupaliště, udělejte koupání, udělejte biotop, ale někde jinde, ne u nás. Akorát, že to my neumíme, protože vždycky to můžeme budovat pouze na pozemcích, které jsou ve vlastnictví městské části nebo hlavního města Prahy a zároveň splní územní plán. Proto jsme tento projekt modifikovali a na Velké Ohradě vznikne nebo vzniká park s vodními prvky. Rozumíme nějaké jezírko a potůček a zhodné koupaliště. A toto jsou peníze, které jsou převedeny dál do rozpočtu nebo plánují s jejich využitím v letošním roce právě na budování tohoto parku. No a parkoviště Belušova, to je investiční akce, která byla schválena a toto jsou peníze na druhou etapu,
kde by mělo dojít k rozšíření toho parkoviště směrem ke sportovní hale, tak, aby vlastně celá ta ulice měla možnost parkování, ale museli jsme to etapizovat a rozdělit na etapy, zejména z důvodu přeložek sítí, které tam jsou. Takže to je k tomu. Víme něco s překlepem, pane tajemníku? Já se omlouvám, že v tom materiálu... Překlep byl. Já se vám všem omlouvám, že materiál, který má 134 stránek, došlo k tomuto omylu. Děkuji, takže bude opraveno a děkuji samozřejmě za všímavost. Dále technicky pan zastupitel Vaverka. Děkuji za odpověď. Já jsem se možná přeřekl k té velké ohradě, ten dotaz byl k parkování, ne k parku, ale myslím, že to není podstatný myšlo vlastně o to, že v tom rozpočtu vyalokováme 3 miliony na parkování, parkovací stání na velké ohradě. A myslím, že asi to odpověď nepotřebuje, jakoby předpokládám, že nebudete prezentovat asi celý projekt, ale moje pointa byla v tom, že vlastně rozpočtu jsou alokovány peníze na projekty, které vlastně já netuším o co jde. Děkuji jako, za, myslím, že za to ten překlep není třeba se omlouvat, myslím spíš o to, že jakoby, když asi tuším, jaký překlep nastane lehce, myslím spíš o to, jako, že si, když ten materiál prošel výborem, radou, že si i takového překlepu v důvodové zprávě nikdo nevšiml. To mě spíš zarazilo, to, že jako taký příklad vznikne, to se stane lehce, to asi nikdo nerozporuje. Děkuji moc. Děkuji. Dále pan zastupitel Koudelka, řádně do rozpravy. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat ještě na ty grantové peníze, zhruba 600 tisíc, jestli budou v tomto roce rozděleny všechny ty peníze, vlastně opravdu všechny na ty granty, nebo jestli to bude obdobně jako v minulých obdobích, že část z nich bude do rezerv prvních a budou se pak soudnotit například větší vánoční jednostké části. V tuto chvíli vám nedokážu odpovědět, protože to může pak rozhodnout až ta komise a následně rada městské části, zda bude vyčerpáno úplně všechno, nebo zda bude ponechána nějaká rezerva na akce, které jsou na tom příběhu roku, ale to vám to v tuto chvíli nedokážu odpovědět. Dále pan zastupitel Hrdlička. Já bych také ještě navázal na to téma těch grantových peněz, toho objemu prostředků, jak říkal kolega Vaverka na městské části Praha 8, nějakých 11 milionů, co jsem si díval na Praze 5, nějaké 3 miliony to bylo v loňském roce. Když se třeba koukám na tu sousední pětku, tak tam je docela, jsou hezky rozpracovány ty podmínky, jsou tam jednoleté, dvouleté granty, které z mého pohledu potom lépe umožňují těm volnočasovým organizacím plánovat. Vy jste říkal vlastně, že to rozdělení té menší částky, ke kterému vystupujeme tady na Praze 13, versus řádově potom jakoby miliony na základě toho, mimo granty, že je věcí jak názor. Já jsem se chtěl zeptat, jako co je z vašeho pohledu tou výhodou toho rozdělovat tu menší částku, protože z mého pohledu je to naopak. Jako jednak je to netransparentní a jednak, jak jsem naznačil, neumožňuje to těm organizacím plánovat. Já bych vlastně připomněl dotaz tady skautů z Prahy 13, kteří vám vlastně jako napsali otevřený dopis v loňském roce, na který jste pak odpovídal, kde vlastně říkají, že na tu částku, kterou oni ve finále potom rozdělení ve snaze uspokojit všechny dostanou, což jsou nějaké 3 000 nebo malé jednotky tisíců, že vlastně se ani nevyplatí ta byrokracie kolem toho. Domnívám se, že pokud by ta částka na ty granty nebyla 600 tisíc, ale byla v řádu milionů, jako je to běžné, tak potom tohle to by pomůlo. Vy jste teda odkazoval potom ty skauty, pokud se nemýlím, asi doplníte na to, aby se právě přihlásili tou formou jako přímého oslovení vás, pane starosto, přispějte nám. Jak říkám, myslím si, že je to netransparentní a byť tady je nějaká komise, ale ty podmínky a komunikace kolem toho nejsou jednoznačně Tak dotaz je vlastně, proč je z vašeho pohledu výhodnější rozdělit menší částku na základě dotačního řízení, které má nastavené pravidla časování a více peněz nechat, řekl bych volněji. Děkuji. Děkuji, no tak já se pokusím odpovědět, je to z toho důvodu, že tady víme, že těch 600 tisíc máme je na to schválené a můžeme je rozdělovat. Například Praha 5 má samozřejmě třikrát takový rozpočet než městská část a proto je to samozřejmě vyšší. A pak ty peníze, které rozdělujeme z hlediska žádosti a jsou z těch hracích automatů, to jsou peníze, kdy my nikdy nevíme, jestli ty peníze přijdou nebo nepřijdou, jestli je hlavní město schválí nebo neschválí. To jsou finanční prostředky, které vždy podléhají tomu, že zastupitelstvo hlavního města se usnese, že
x peněz z výnosu hracích automatů dostane městská část či nikoli, protože v minulosti to bylo tak, že městské části, které měly absolutní zákaz hracích automatů, tak nedostávaly ani korunu z hracích automatů. Pak se to změnilo, že tedy i ty městské části, které měly absolutní zákaz hracích automatů, tak dostávaly také část těch peněz. Čili my nikdy nevíme, kolik těch finančních prostředků dostaneme, a proto je nemůžeme ani promítat tady do toho rozpočtu. Těch 600 tisíc víme, že máme a že je můžeme rozdělovat. Pan zastupitel Kopecký. Děkuju. On už se na to ptal kolega Vaverka, jde znovu o tu položku 6121, kde je vlastně zahrnuto 1,3 milionu na tu velkou a 3,1 milionu na velkou ohradu, tedy na parkoviště, jestli jsem to dobře pochopil. Chtěl jsem se zeptat, ten projekt je někde dohledatelný, byl nějak schválen, předpokládám, tudíž jestli bych vás požádal o nějaké krátké vyjádření a můžeme se pak domluvit, abych se na to velice rád podíval. Děkuji. Takže Belušova ta byla schválená, ten projekt byl akorát rozetapizován, odbor investic má ten projekt k dispozici. Nevím teď, jestli dokonce už bylo schváleno i výběrové řízení na tu druhou etapu. To, co se týká velké ohrady, tak tam zastupitelstvem byly schváleny peníze v nějakém budžetu a postupně se budovala ta parkovací stání, která jsou vně toho sídliště, a tyto finanční prostředky, které tam jsou v té položce 6121, jsou vlastně nedočerpané finanční prostředky na řešení parkování v té lokalitě. A už v tuto chvíli víme, že jsou tam nějaké varianty toho, že by hlavní město Praha, dejme tomu, svěřila pozemek městské části při hraně velké ohrady a že bychom tam třeba nechali udělat studii parkovacího domu nebo něco podobného. A to jsou právě ty finanční prostředky, které ale mají mašličky ve smyslu řešení parkování na ohradě, ale ne konkrétního projektu. Je to zbytek peněz z té celé realizace, která probíhala po etapách v mnoha letech. Tak, dále k rozpočtu mám přihlášeného z občanů pana Zemana k bodu rozpočet. Poprosím o mikrofon, pan Zeman má slovo. Zeman, já vám dobrý den. Bylo už řečeno, že rozpočet proti loňsku zhubnul, že je určitě vyrovnaný, ovšem reálně je deficitní, protože se tam zapojí rezervy z minula. Druhá věc. U příspěvku mateřským a základním školám je tam malé zvýšení. Je to určitě lepší než původně uvažované snížení, aspoň rozpočtovém výhledu před rokem, ale jako vzhledem k rostoucím cenám to nepovedlo dostatečné. Třetí věc. Jedna z rezerv tady v hospodaření je neuměle vysoký počet uvolněných členů zastupitelstva. Čtvrtá věc. Tam se probíhá zabíhání domů pro seniory, základní ta se rozjíždí, ale z hlediska dopadu na rozpočet, tady padlo 20 milionů a podobně. Pátá věc. Mám za to, že některé důležité investice nejsou pokryty, například na eliminaci školních jídelen, přitom třeba v Janskýho je sluchotechnika v hlavním stavu delší dobu. Tam se jak se bude řešit. 13 milionů na kamerový systém, to myslím, že je taky položka, která by být nemusela. Už pan starosta vysvětloval, proč být musí. A konečně parkování na velké ohradě. V jižní straně Janskýho je havarijní stav části parkoviště. To se týká řešení tohoto havarijního stavu nebo jiné záležitosti. Všechno. Děkuji za pozornost. Děkuji, já se poprosím odpovědět, tak ty finanční prostředky, které zbyly v rámci řešení parkování na velké ohradě, mohou být použity samozřejmě i na uzavření části parkoviště Jáckého, ale až ve chvíli, kdy bude jasně definováno a ty průzkumy probíhají, tam došlo k uzavření části parkoviště z toho důvodu, že tam ujíždí opěrná zeď. Teď se zjišťuje, jestli opěrná zeď ujíždí z důvodu špatného vybudování opěrné zdi, nebo
kaverny, která vznikla z toho, že tam uniká voda od pražských vodovodů a kanalizací. A to bohužel se nedá vyřešit během ani ne měsíce, ale spíš více měsíců, protože nikdo se k tomu samozřejmě nechce znát, nikdo se k tomu nechce hlásit, takže i tyto finanční prostředky můžou být určeny na to vyřešení této záležitosti. Potom jsem zaznamenal dotaz ohledně domu pro seniory, tak tam bylo schváleno finanční prostředky, které dotují těch 35 lůžek, které jsou určeny pro naše občany a ty budou využívány podle toho, kolik občanů se přihlásí. Ten rozjezd probíhá podle mých informací, je to tak, že my jsme schválili smlouvu s provozovatelem, který vyšel z výběrového řízení. S provozovatelem jsme měli, tuším, minulý týden znovu schůzku, jak to celé probíhá. Byli jsme ujištěni, že všechno probíhá podle jejich harmonogramu a jejich plánu, s tím, že městská část tam má 35 lůžek deponováno, s tím, že ti naši občané budou dotováni finančními prostředky z rozpočtu městské části. Samozřejmě musíme ještě prověřit, protože z hlediska toho umisťování to není úplně jednoduché, aby to nebyla veřejná, nepovolená veřejná podpora, takže tam ještě musíme s tímto samozřejmě velmi, velmi citlivě pracovat, aby to nebylo, říkám, aby nebyl nikdo zvýhodňován na úkor někoho druhého. Nicméně jak finanční prostředky na ty naše seniory, tak počet deponovaných lůžek máme. Z hlediska vzduchotechniky Jánského, to jsou všechno věci, o kterých my víme, snažíme se nejenom mít část těch věcí v rozpočtu, ale zejména být připraveni na projekty, které předkládáme a děláme. O tom mimo jiné hovoří materiál číslo 6, kdy žádáme o peníze na projektovou dokumentaci kuchyně Jánského, kde v případě, že budeme mít hotový projekt, můžeme teprve předkládat s žádostí o dotaci. Zatím jsme u těch dvou kuchyní úspěšní byli, jak na Puncovce, tak na Trávníčkové, takže věřím, že toto se podaří. Takže to je asi odpověď na vaše dotazy. Dále dotazy k rozpočtu městské části. Nevidím nikoho přihlášeného, končím rozpravu, žádný usnesení návrhovému výboru nevidím, takže budeme hlasovat o rozpočtu tak, jako o celku v původně navrženém znění, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 11, rozpočet městské části byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 3 je střednědobý výhled rozpočtu městské části Praha 13 na rok 2020 až 2024. Ten návrh vychází a je zpracováván v souladu se zněním zákona 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů. Výhled samozřejmě vychází z metodiky, kterou máme schválenou, respektive nařízenou hlavním městem, čili z toho vychází ten rozpočet, ten výhled, přičemž nezastírám, že vždy může dojít v rámci těch ročních rozpočtů potom k úpravě, ale dává to jakousi linku, jak to vypadá, že se rozpočty budou pohybovat s tím, že čerpáme informace z minulosti a současnosti. Do budoucnosti samozřejmě můžeme vidět pouze velmi, velmi těžce. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 11, děkuji. Bodem číslo 4 jsou rozpočtové změny za měsíc prosinec 2018. Tyto rozpočtové změny prošly finančním výborem. Navýšení rozpočtu je dle komentářů v tomto materiálu je plánováno ve výši necelých 15 milionů korun. A já v tuto chvíli otevírám k tomuto bodu rozpravu. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
pro 21, nikdo proti, zdrželo se 11, děkuji, návrh byl přijat. Pětka je standardní materiál z hodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13, kde je informace v tom dlouhodobém horizontu, tam, kde máme uložené finanční prostředky a kolik činilo to úročení. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Rozpravu uzavírám. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, děkuji. Šestka. Změna účelu využití finančních prostředků z prodejů technologických celků. Tam jenom dovolte říci, že zastupitelstvo městské části, myslím dokonce, že to předminulé schválilo projekt tzv. Dětské televize. To bylo vybavení jednotlivých tříd televizory, různými zařízeními a zároveň, že by mohlo být nebo bude docházet k tomu, že jednotlivé televize mezi sebou budou točit šoty a podobně. Zbyla tam část finančních prostředků, nebo je tam část finančních prostředků, které bychom chtěli využít právě na to, o čem jsem hovořil, na projektovou dokumentaci, na vybudování nebo rekonstrukci kuchyně základní školy Jánského s tím, že v rámci půlorůstu školy mají požádáno na peníze na tyto moderní technologie, čili nepotřebovali bychom je využívat a raději bychom je alokovali na vytvoření projektové dokumentace na novou kuchyň základní školy Jánského. A tímto vlastně předtím jsem odpovídal panu Zemanovi na ten jeho dotaz. Otevírám tomuto rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Brňák. Dobrý den, mě by zajímalo, jestli všichni dále ta částka je jenom na projektovou dokumentaci, kolik vlastně tady předpokládám, že to bude jenom rekonstrukce přímo v tom objektu dílny, kolik vlastně bude stát celkově. A zde je už nějak zajištěno celkový vlastně financování. Rozpočet s tím počítáme. Já bych prosil paní zástupkyni Plesníkovou. Já bych odpověděla velice stručně, když v důvodové zprávě je napsáno, že vlastně je to na projektové práce, přípravu výběrového řízení a podobně. A právě ten projekt má potom nějakým způsobem nám naznačit, kolik ta rekonstrukce bude celkově stát. Proto děláme ten projekt a my jsme tuto částku dali vzhledem k tomu, že máme už zkušenosti z minulých rekonstrukcí. Takže není to jenom na tu projektovku, my musíme potom zadat to výběrové řízení a tak dále. Jo? Takže jestli takto stačí ta odpověď a potom budeme teda žádat samozřejmě magistrát o přidělení nějaké té finanční částky až na základě toho, protože sami víte, že do toho prostoru přijdete, máte nějaký odhad a zkušenost je potom úplně o něčem jiném. Jo, takže proto ten projekt, jestli to takto stačí. Děkuji paní zástupkyni, dále do rozpravy materiálu číslo 6 nemám nikoho přihlášeného, takže končím rozpravu, budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Dva se zdrželi. Bodem číslo 7 je žádost o účelovou dotaci na rozvoj sportu. Jedná se o 100 000 korun na petank pro seniory, věc, která je v rámci střediska sociálních služeb plánována a realizována již několik let. Setkalo se to poměrně s velkým úspěchem. Naši seniori vytvořili týmy a jsou poměrně úspěšní a myslím si, že je to jimi velmi kvitováno. Myslím si, že jsou to peníze, které jsou poměrně účelně vynaloženy a podporují toto samozřejmě. Pan zastupitel Mašek Technický. Děkuji, pane starosto. Já se bych nahlásil se zájmu možnej a chtěl bych ještě vás doplnit o to, že vlastně na mi částka i na olympiádu, což je taková lajková loď vlastně olympiády naší se seniorů, takže děkuji za podporu městské části.
Děkuji a děkuji taktéž za doplnění o olympiádu. Tak rozprava, do rozpravy pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den, díky za slovo. Chtěl jsem se zeptat, možná bych nevypadal jako, že jsem proti a nechci podporovat naše seniory, určitě jako pohyba, činnost, koukal jsem se. Chtěl jsem se každopádně zeptat se v souvislosti s tím způsobem rozdělování, jestliže tady Petank jako jeden z registrovaných dlouhočasových spolků vlastně plánuje nějakou akci, co je vlastně jako důvodem, že se o ty peníze vlastně nepřihlašuje v rámci toho grantového řízení. V jeho podmínkách to je i vlastně, že pokud se jedná o akce plánované, no tak by to mělo být v průběhu tohoto grantového řízení, nebo naopak, že peníze mimo grantové řízení na podporu sportu se přidělují jen v případě akcí neplánovaných. A ještě jsem se v té souvislosti chtěl zeptat pana Pastrňáka, posílal jsem nějaký dotaz na doplňující informace z titulu předsedy finančního výboru, vyžádal jsem si nějaké doplnění o vyúčtování z loňského roku, spíše tady jako pro forma, je to relativně krátká doba, chápu, ale dál my ty informace nemáme k dispozici, takže nevím, jestli už nějaké informace máte k dispozici. Šlo o prověření vlastně vyučování vlastně těch akcí z loňského roku, které je součástí té smlouvy, loňské smlouvy je uzavřené s touto společností. A pak ještě malý komentář. Mám dojem, že společnosti, které podporujeme těmito pouzovkách sponzorskými dary, tak by měly uvádět naše logo městské části na svých webových stránkách. Nejsem si úplně jistý, každopádně u společnosti Petank to tak není. Děkuji, rozumím dotazu. Já bych chtěl říci, že nedokážu ovlivnit a asi nikdo z nás, jakým systémem si jakákoliv společnost požádá o finanční příspěvky. Ten Petank požádal tímto způsobem, protože je to tady takto navrženo, nevím, proč nepožádal způsobem tím grantovým. Dále samozřejmě ve smlouvě je uvedeno, že finanční prostor musí být vyčerpán, řádně vyúčtován, nejpozději do a to souhlasí s touto smlouvou, finanční příspěvek přijímá, zavazuje se ji využít a tak dále a tak dále. A teď bez jakéhokoliv despektu k finančnímu výboru, při vší úctě finanční výbor nemá co kontrolovat vyúčtování. To dělají naše odbory příslušné na úřadě městské části. Finanční výbor se vyjadřuje pouze k věcem týkající se čerpání peněz, jaké rozpočtu městské části, nikoli však kontroly vyúčtování a účetnictví. To je věc diametrálně odlišná. Pan zastupitel Pastrňák. Já děkuji za udělené slovo. Jsem si vědom to, že jsem pan Hradečka tento dotaz mi poslal, ale tedy teďka zároveň děkuji panu starostovi, který za mě se to, co jsem chtěl panu Hradečkovi říct já. Já si jsem vědom, že jakožto předseda finančního výboru nejsem oprávněn někde někoho kontrolovat, neboť finanční výbor je skutečně i podle jednacího řádu, i podle zákona poradním orgánem rady a zastupitelstva. Takže já, i kdybych chtěl vám něco nějak předat, tak já k tomu nemám svým způsobem přístup, ale nejsem ani oprávněn vám to dát. Děkuji. Děkuji, ještě pan zastupitel Hrdlička. Jako finanční výbor, vy jste poradním orgánem zastupitelstva, takže každého z nás, co tu sedíme, a vaší radou a doporučení v rámci návrhu usnesení je s tím souhlasit. Takže já jako technicky nesouhlasím s tím, že nejste oprávněn kontrolovat. Já to považuji za... A teď bych to nechtěl vstáhnout jenom k Petank, k společnosti Petank, jo, ale vy vlastně jakoby můžete a měli byste posuzovat společnosti, kterým doporučujete následně zastupitelstvu podpořit nebo nepodpořit finanční příspěvek. Děkuji za reakci. Dále k tomuto materiálu hlásí se někdo? Nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat o usnesení tak, jak je navrženo. O zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 25, zdrželo se 8, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 8 je žádost o účelovou finanční dotaci na podporu kultury.
pro ty, kteří v minulosti nebyli v zastupitelstvu, bych chtěl na úvod říci, že ono v zásadě opisujeme celý grant, který probíhal v minulosti, bohužel, nebo z nějakých důvodů to již není možno, tak to mít schválen celý grant, musí se každý rok schválovat částka, která je stejná, jako byla vždy v minulosti, a je to vlastně dotace, když to tak řeknu, městské části na provoz a fungování kulturního domu Mlej. Někoho by mohlo třeba například zaujmout, co to znamenají v rámci nákladů, osobní náklady, které jsou vlastně nejvyšší, jsou ve výši 3 miliony 200 tisíc korun. Tam se jedná o mzdy, odvody a zároveň výplaty honorářů umělců. To je ta nejvyšší částka, která v rámci tohoto čerpání je navržena a čerpána. A znovu říkám, ta částka je stejná, dokonce ani inflaci jsme do toho nepropisovali, je stále stejná, jako byla v letech minulých. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu, do které je přihlášen pan zastupitel Vodňák. Já bych mohl poprosit, jestli to někde z materiálu nevyčet, jestli bych mohl dostat nějakou jakoby, průměrnou návštěvnost jednotlivých představení třeba za minulý rok. Bych měl nějak tak představu o tom. Na webu Mlejna je zveřejněna výroční zpráva, kde všechny tyto informace jsou k dispozici, ale když tak samozřejmě poprosím ředitelku kulturního domu Mlejna, která je zde přítomna, aby panu zastupiteli tyto materiály dodala, to znamená průměrná návštěvnost představení. Ještě pan zastupitel mluvil no, technicky. Já se omlouvám. Na té výroční zprávě tam vlastně jenom jako nějaký součet za celý rok, ale já jsem chtěl přesně každý představení vlastně jako nový návštěvnost každého jednotlivého představení. No tak pak bych teda navrhl, aby jsme jenom přidali ještě 200 tisíc. Kdy se zaměstnal jednoho člověka, který to bude sledovat. Jako. Přesně každý jedno představení. Ještě pan zastupitel Murňák. No, snad víte, kolik se tam prodalo vstupenek, to jako nemusí někdo sledovat. Tak, paní zastupitelka Drhová. Jako jenom k tomu, co tady teď bylo řečeno, návštěvnost normálně musí divadla třeba, který ukází se o dotaci Prahy, tak to musí vykazovat, to není nic standardního. Ale to, co já jsem chtěla říct, já vlastně najdu tady prostě nějaký zavedený kulturní zařízení, můžeme se bavit o tom, jako třeba dál zlepšovat, ale to, co já jsem chtěla zmínit, je, že by vlastně nemělo být jediné zařízení, jediné kulturní zařízení vlastně na Praze 13. A ono svým způsobem je to hlavní, které dostává vlastně nějakou podporu. Já jsem podporu nesrovnatelnou teda s tím, co případně dostávají další. Ale já jsem chtěla vidět i z toho, co bylo uvedené v tom strategickém plánu, který se teď bude dneska nějak projednávat, kde je řečeno nějaký bod C2, že bude provedena analýza kulturní nabídky v rámci městské části Prahy 13, poptávky a možnosti podpory ze strany městské části pro aktivity, které vlastně dosud nejsou pokryty. Protože vlastně mají je poměrně jako zaměření a rozhodně nepokrývá veškeré kulturní potřeby na Praze 13. Tudíž moje otázka je, jestli se plánuje kromě této každoroční dotace podpory Mlejna ještě nějaké další prostě aktivity, podpora dalších aktivit, včetně a zařízení, no? Protože dokonce v tom strategickém plánu se vlastně mluví o tom, že by mělo být vzniknout jakési multifunkční kulturní centrum pro kulturní nabídku dosud nepokrytých aktivit. Takže já se jako ptám, jak to tedy je. Takže jedna věc je Mlejn a druhá věc je podporování dalších aktivit. No tak já to vezmu po celu. Dobrý den, dámy a pánové. Omlouvám se, že jsem pozdravil nejprve, čili odzadu. Co
se týče rozšíření kulturních aktivit, se promítlo do toho, že jsme požádali magistra hlavního města Prahy, jak je vám jistě známo, o prověření možnosti výstavby Multifunkčního kulturního centra, Multifunkčního společenského kulturního centra tady v oblasti Slunečního náměstí před radnicí. Ten materiál skončila se vědlo za hlavního města Prahy, aniž to zatím byl nějaký matatelný výsledek. Co se týče té návštěvnosti a evidence lístku, tak bych požádal paní ředitelku kulturního domu Mlejn, která by to asi tady na místě dokázala odpovědět. Já jenom ještě předtím, než bude mít paní ředitelka slovo, chci se omluvit panu zastupiteli Murňákovi za to svoje vyjádření, protože zjistit se to dá a dá se to zjistit u těch akcí, které jdou přes systém Mlejna. Když je to jiná akce, která nejde přes vstupenkový systém Mlejna, tak tam je dost problematické to vytáhnout, takže omlouvám se za to vyjádření. Paní ředitelka ještě. Dobrý den, takže k tomu přesně říkal pan starosta, máme vstupenky, který, na akce, které pořádáme my, které jdou přes internet a tam samozřejmě ta evidence je jasná. A potom jsou akce třeba domů dětí nebo zoušky nebo podobných dalších, s kterými to pořádáme ve spolupráci, ale ty se od návštěvníků organizují sami, takže můžeme udělat jenom nějaký kvalifikovaný odhad. To se samozřejmě taky dá, ale dá to samozřejmě nějakou práci. A jinak ještě k tomu chci říct, zajímá vás jako totální číslo té návštěvnosti nebo obsazenost? Protože ten sál, jak víme, se dá upravit na různé velikosti, takže na některé představení nebo koncert tam může být 200-220 diváků jako kapacita. A potom je otázka, jestli prodáme 200 lístků nebo 150. A nebo ten sál může být upravený na 50 lidí se stolečkama a potom samozřejmě je tam 50 návštěvníků, čili je to rozdíl. Jo, takže můžete klidně napsat žádost, v jaké formě byste to chtěli vědět za minulý rok a my vám to nějak v nějaký lhůtě můžeme zpracovat. Děkuji paní ředitelce a ještě paní zastupitelka Drová. Já jsem měla pocit, že mi pan Zeman neodpověděl na tu otázku, jestli se i právě v souvislosti s těmi úvahami o nějakého toho multifunkčního kulturního centra, jestli se uvažuje o tom, nebo jestli se připravuje nějaká ta slibovaná analýza kulturní nabídky v rámci městské části Prahy 13, poptávky a možnost další podpory ze strany městské části. No, jediné, co se připravuje v rámci agendy 21, ale jinak nic jiného se v tuto chvíli nepřipravuje. Tak, děkuji. Dále do rozpravy k tomuto bodu nikdo se nehlásí, nějaké usnesení nemáme, takže budeme hlasovat po takto navrženém materiálu, po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 9 je prodej nebytových jednotek, včetně spoluvlastnických podílů na seznamu společných částek budovy. Poměrně zní to komplikovaně, nicméně zastupitelstvo městské části, také tuším, že to předminulé, ne minulé, schválilo prodej technologických celků, bytů a zároveň i nebytů s tím, že pobyty se přihlásili téměř všichni a chtěli si je koupit. U nebytových prostor tomu tak nebylo, ty my máme ve správě, tuším, že jich bylo 111 a postupně stále přicházejí cenové nabídky na jednotlivé nebytové prostory. V tuto chvíli tady máme dvě nabídky na dva nebytové prostory, oba Borovanského. Za ty zmíněné finanční prostředky často se na zastupitelstvu zaznamenávalo, jestli pro ně nemáme jiné využití, proč se zbavujeme majetku a podobně. Nemáme jiné využití, jsou to většinou kočárkárny nebo ty nebyty skutečně tak, jak je chápán nebyt. A v tuto chvíli i z hlediska dikce toho usnesení před minulého je zde návrh na odprodej těchto nebytových prostor. Otevírám rozpravu, je přihlášen pan zastupitel Koudelka. Dobrý den ještě jednou. Já bych se chtěl zeptat, padlo tady teďko, že na ty jednotlivé nabídky není příliš mnoho zájemců.
Já bych se chtěl proto zeptat, jestli ty nabídky byly někde uveřejněny, jestli se objevily ve Stopu, na Facebooku Šťastné 13, případně jestli proběhla nějaká spolupráce s realitními kancelářemi, které by mohly nějakým způsobem propagovat. Prosím jenom vedoucí odboru majetkového investičního, aby nás uvedla do toho procesu, toho samotného vyvěšování. Nabídky jsou uveřejněny na úřední desce, tak jak zákon ukládá. Nabídky se uveřejňují postupně, jak ten nebytový prostor je. Ta podstata celého byla, bylo 111 prostor, kdy jsme začali prodávat. Nabídku dostal každý, kdo měl smlouvu, a mohl si ten prostor odkoupit. Pokud si ho neodkoupil, zůstal v nájmu. Třeba nájem ukončil. Teď už zůstává jenom poslední nebytové prostory, které nebyly prodány těm oprávněným nájemcům na začátku. To znamená, že když je nebytový prostor prázdný, uvolněný, my ho zveřejníme na úřední desce a nabídneme ho v prodeji. Tak se to stává dvakrát, třikrát ročně a jdou už jenom ty poslední nebytové prostory, které ještě pořád jsou pod usnesením zastupitelstva určeny k prodeji. Teď byly dva. Na úřední desce se zveřejní cena, která je z posudku. Ten posudek se aktualizuje, to znamená, že jsou ty posudky v podstatě nový, které se dávaly, to je minimální cena a prodává se to za maximální z toho výběrového řízení. To znamená, že pokud je tam víc zájemců, tak kdo dá víc a ten nebytový prostor dostane. Jsou to nebytové prostory v bytových domech, kde my jsme součástí společenství vlastníků, právě těma podílama z těch nebytových prostor nebo z těch 80 bytů, které ještě pořád vlastníme v těch jednotlivých společenstvích vlastníků. Jedná se o nebytové prostory po většině v suterénu bytových domů nebo v přízemí bytového domu. Nejsou to velké prostory, ty plochy tam máte určeny. To znamená, že je to v podstatě nebytový prostor vhodný pro někoho, kdo buď v tom domě bydlí, anebo to má jako nějaký sklad nebo skladovací prostor, protože ty nebytové prostory neobsahují sociálku. To všechno, co už jako sociálka bylo, tak je součástí společenství vlastníků, když je to ve společných prostorách. Není to naše. Děkuji. Dále pan zastupitel Burňák. Mě by zajímalo, kolik ještě tak chtěli těch nebytových prostorů je prodej a jak dlouho to ještě bude trvat, protože před dvěma lety jsem tady navrhoval vlastně, aby byl zaveden elektronický aukční systém na tohle spolupráce s realitami a bylo mi řečeno, že vlastně, že už to nemá cenu, že už to za chvíli bude končit. Po dvou letech jsme tady zase s tím prodejem, tak si bych byl na tohle systému. Prosím, pan vedoucí ještě. Nebytových prostor je ještě pravděpodobně 28 a prodej bude pokračovat do té doby, než zastupitelstvo nezruší usnesení, které je platné. Na těch 111 nebytových prostor. Děkuji. Dále pan zastupitel Koudelka. Tak já bych měl ještě druhou věc. Ta se týká toho vyhodnocování toho prodeje. V tuhle chvíli, pokud tomu dobře rozumím, probíhá obálkovou metodou. Já bych chtěl v tomhle kontextu nabídnout návrh usnesení. Tedy zastupitelstvo uvěřuje radu městské části, aby prověřilo možnost prodeje nemovitého i nemovitého majetku přes aukční portály, například veřejné dražby CZ. Cílem tohohle usnesení by mělo být to, aby jednak ty nabídky bylo možné podávat transparentně. Teď se to netýká pouze těch nebytových prostor, ale samozřejmě všech věcí, které městská část nějakým způsobem prodává. Aby se dosáhlo vlastně co nejvyššího zisku pro městskou část, což ta obálková metoda rozhodně nezaručuje, zatímco ta obce z toho hlediska výrazně výhodnější pro městskou část. Děkuji. Já rozumím tomu návrhu, samozřejmě nebráním se jakékoliv transparentnosti, nicméně v tuto chvíli, takto pokud by to bylo navrženo, tak nejsem připraven o tom hlasovat, a to z jednoduchého důvodu. Aby se nestalo, že měníme vlastně v rámci procesu, který nějak běží a je rozběhnutý, abychom neměnili nějakým způsobem pravidla, protože to původní usnesení před těmi x lety, a to já nemám v hlavě v tuto chvíli, asi hovořilo nějak, jakým způsobem to bude probíhat. A ten proces nějakým způsobem běží a pokud do něj vstoupíme, co by to znamenalo. Čili já se tomu nebráním, já se tomu vůbec nebráním, ale nejsem připraven o tom v tuto chvíli takto hlasovat. Ale navrhnul bych, zda by byl úkol pro odbor majetkový, bytový, investiční pana místostarostu Zemana, aby tuto možnost prověřil a na příští jednání zastupitelstva, protože teď asi
Myslím, že příští jednání zastupitelstva, nevím, jestli bude nějaký pro něj nebo nebude, aby předložil návrh varianty, jestli je to akceptovatelné a možné a co to obnáší. Abychom tady neodhlasovali něco, kde potom budeme říkat ono po právní stránce takhle a takhle a takhle. Jestli bychom se s tímto mohli nějakým způsobem ztotožnit, ale možná ještě paní vedoucí odboru bytového investičního tomu řekne. Úvodní v případě volných nebytových prostorů budou prodány tyto nebytové jednotky třetím osobám s veřejněním na úřední desce, kde minimální nabídková cena bude ve výši stanovené znaleckým posudkem. Čili my bychom vstupovali do usnesení, které je, je z roku 2013. Čili jenom, abychom věděli, jako v průběhu hry, může to být úplně v pohodě, nemusí tam být vůbec žádný problém, ale abychom nezpůsobili něco, co bude problém. Čili jestli mohu doporučit, tak to usnesení by mohlo znít typově tak, že tady schvalujeme tento materiál a ukládáme místo starostovi Petrovi Zemanovi prověřit možnost využití veřejných aukcí, portálů a tak dále a tak dále. A termín předložit na příští zastupitelstvo, pokud se s tím stotožňuje i sám předkladatel tohoto materiálu, abychom prostě věděli, o čem eventuálně jednáme, jestli takto by to bylo možné. Jo. Čili já bych možná ještě jenom, jestli návrhový výbor to může, nebo to bude, ne, já to asi nadiktuju. Tak já se zeptám, můžu to teda stornovat, to ten váš návrh? Jo, děkuji. Takže bylo by to tak, že ukládá místo starostovi Zemanovi prověřit možnosti prodeje nebytových prostor v další fázi zveřejněním a využitím prostřednictví internetových aukcí a veřejných zdrojů. Mohu to takto formulovat a víme, o čem jednáme? Dobře, takže toto by tam takto bylo a prověříme to ve spolupráci s legislativně právním, s majetkovým, jaké jsou možnosti. Děkuji, takže v tuto chvíli nemám nikoho přihlášeného a hlasovali bychom o tom navrženém usnesení, jak původním, tak tomu mém doplnění, které je na stenozáznamu, bude doplněno. A termín příští jednání zastupitelstva, to znamená, nevím, myslím si, že to se dá stihnout. Děkuji, takže budeme hlasovat, kdo je prosím pro. Proti, zdržel. Proti nikdo, jeden se zdržel, děkuji, nám bude přijat desítka. Uzavření smlouvy o smlouvě budoucí, podřízení věcného břemene k pozemku, parcelní číslo 165/3, 340/1 v Třebonicích. Je to věcné břemeno na elektriku, standardní materiál. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde prosím pro, proti, zdržel, všichni. Já jsem vizionář. Všichni pro, děkuji. Jedenáctka. Uzavření smlouvy o smlouvě budoucí a zřízení věcného břemene k zmíněným pozemkům. Zase predistribuce uložení kabelového vedení. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde je prosím pro, kde je proti, kdo se zdržel. Děkuji. Bodem číslo 12, uzavření smlouvy o smlouvě budoucí na věcné břemeno, opět kabelová síť ze společnosti Elpo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kde je prosím pro, proti, zdržel. 32 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 13, uzavření smlouvy o smlouvě k zřízení služebnosti pozemku 2194 na uložení HDPE trubek s tím, že podle nového zákona se to tady v tomto případě už musí jmenovat služebnost a ne věcné břemeno. Otevírám rozpravu k tomuto bodu.
Otevírám rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Proti zdržel? Děkuji. Dalším bodem je komise škodní pro likvidaci majetku, kde odepisujeme tuším Ford Transit 2008 rok výroby, fungoval ve středisku sociálních služeb. Už opravdu asi toho má hodně za sebou, plus odepisujeme atypickou střínovou soustavu v Kubička. Otevírám rozpravu pan zastupitel Mašek, technický, ano. Já opět se dávám k tomu, že bych mohl tady případný střed zájmu, to je všechno. Jinak ty vozy a ty věci jsou skutečně vysoce potřebné, děkuji panu starostu. Děkuji. Do rozpravy pan zastupitel Hrdlička. Jsem se jenom chtěl zajímavosti zeptat, ten Ford Transit jsem viděl, že tam je tam vyřešený tím, že se nabízí dealerovi prodaj za nejvyšší částku. Co se děje s těma zařízeníma, s bylým majetkem, tam nějaký Blackberry zmíněný, už je nějaký nábytek? Jak to funguje, jako tady, který bude psát? Poprosím předsedu škodní komise, pane předsedo, vaše chvíle nastala. Ano, takže pokud je to rozbité, tak dojde k ekologické likvidaci tohoto zařízení z 99%. Pak samozřejmě je možnost, že se oslovíme, že by to byly nějaké židle, které dejme tomu jedna, dvě individuálně, bytek je rozbitý, tak třeba pokud by hasiči nebo někdo to chtěl, ale většinou se to neděje, je to většinou u kuchyní, kde se rozebere něco, co je potřebné do ostatních kuchyní a zbytek se ekologicky zlikviduje. Ten úplný zbytek má pan předseda doma, že? Tak ještě pan zastupitel Hrdlička. Já jsem si chtěl za to možná spíš tady pro pobavení, ale tady u toho vozu je vůz vykazuje díky extrémnímu provozu výrazné fyzické a souhodnou pro tu výrobu i morální upotřebení. Nepodařilo se mi rozklíčovat překlad, se kterýma dneska to tady jako... Myslím, že to morální opotřebení je terminus technicus a že je to vlastně vázáno na tu dobu, jo? Ale nechci teď, jsem odborník skoro na všechno, ale úplně na všechno. Tak pan zastupitel Mašek. Jo, já to vysvětlu. To auto má na to 130 000 km a v podstatě každý den rozváží od 10 hodin do 14 hodin obědy. 80 lidem, to znamená 80krát startuje, 80krát zeslíná. Neustále po 40-50 metrech šlapáků řadí a názvy. Kromě toho je tam naftový motor, který my jsme si mysleli kdysi před 10 lety, že to je nejvhodnější. Nicméně to mi tam morální zaostal s tom, že prostě mít motor naftový na pobřeží 20-30 metrů, to je prostě nesmysl. A my s tím máme obrovský problém, nicméně jako řádní hospodáři jsme to chtěli prostě využít maximálně, ale to auto dneska vykazuje tak opotřebení tak vysoký, že toho vráže další pojištění a další opravy nemá smysl, protože už se ty opravy začínají prostě předůstat samotnou od toho vozidla. Proto jsme vlastně požádali městskou část o tu likvidaci a o to, že bude to prodáno nějaký stavební firmě o komukoliv, to s tím ještě vozit třeba nějaký zedníky. Já jinak jiný určení pro to auto nevidím. Ještě pan technický pan zastupitel Bastňák. Děkuji za slovo, já bych jen doplnil a pan ředitele Maška. To auto je ještě více morálně zastaralé, neboť nestartuje 80 krát, když se vzáří 80 v obědu minimálně musí startovat 160 krát, je potřeba, aby se vrátilo taky na základnu. Tak, pan zastupitel Zeman. Já bych jenom doplnil, že to je terminus technicus souměr znaleckého oboru motorových vozidel a je to tady kvůli tomu, že fyzické a morální opotřebení je totéž, což je vidět zejména třeba na mě. Cítím se fyzicky opotřebován, morální nikoliv. Děkuji za pregnantní vysvětlení a pokud není nic dalšího k těmto případům, budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
Pro 31, proti nikdo, jeden se zdržel. Děkuji. Bodem číslo 15 je výroční zpráva o činnosti škol a školských zařízení v působnosti správního obvodu Praha 13. Celý ten materiál vlastně máte elektronicky, čili jsou to jednotlivá školská zařízení, včetně výročních zpráv, která bereme na vědomí. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám. Budeme hlasovat, kde prosím pro. Proti, kdo se zdržel. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 2, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 16 je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, která je předkládána kontrolním výborem. Vidíte tam, jakým způsobem jsou usnesení plněna, případně neplněna. Dochází tam u některých posunů termínů. Jsou to zejména věci, které termínově prostě nikdy nedokážeme odhadnout a musíme někdy posunout v čase. Paní zastupitelka Drhová do rozpravy. Já jenom technicky, proč jsem se zdržela jako k tomu včerejšímu, tomu minulému bodu, tak chci jenom to bylo, my jsme nedostali to CDčko, jo. Já jsem nedostala to CDčko a pravda je, že jsem čerpala z těch podkladů, který jsem měla, jo. Tak jenom jestli by to tam mohlo být, zdržela jsem se, nedalo CDčko. A druhá věc, kterou teda už vstupuju do té zprávy o plnění usnesení, tam jsem měla několik dotazů. K tomu zápisu byl schválen kontrolním výborem plán kontrolní činnosti, takže jsem se chtěla zeptat, jestli se s tím můžeme nějak seznámit, protože vlastně asi z toho by se dalo taky nějak vycházet, čili to je první otázka, jestli se můžeme seznámit s plánem kontrolní činnosti schválený. A pak tam v nesplněných úkolech bylo realizace záměru přístavby střediska sociálních služeb Prahy 13 s tím, že vlastně se ten úkol zrušil. Jako, a já se chci optat jenom na nějaké podrobnosti, taky zase nevím, třeba bylo mě to, že se to ruší, ten úkol. A poslední, co jsem se chtěla zeptat, tady v těch splněných úkolech byla ten první, který se týkal Fóra místní agendy 1, tak tam byl vlastně bod, který se týkal odlehčovacích služeb pro seniory. Bylo řečeno, že probíhají jednání mezi hlavním městem Prahou, odborem zdravotnictví, sociální péče a prevence budoucím provozovatelem odlehčovací služby pro seniory v té Kudymově ulici za účelem vytvoření sociální poskytované služby. Já se chci otázat, jestli tohleto se nějak naplňuje, někam se to posunulo, protože jsem měla pocit, že to bylo jako vlastně tím obsahem, jestli se skutečně chystá nějaká ta sociální odlehčovací služba, v jaké fázi to je. Pokud by to tak nebylo, tak vlastně si nemyslím, že by to bylo splněný úkol, ale tak to počkáme na odpověď. Děkuji této fázi. Děkuji, takže o tu, ten váš poslední dotaz ohledně odlehčovacích služeb bych poprosil paní magistru Vildovou, jestli nám k tomu může říct aktuální informace. Děkuji. Tak pokud jde o odlehčovací služby v domově pro seniory, jako plánované, tak ten domov pro seniory, tam je pobytová služba domov pro seniory z 50%, že by měla být takto vlastně registrována a ten zbytek je na provozovateli, jak se to rozhodne, jestli to bude domů pro seniory se zvláštním režimem a plus nějaké odlehčovací služby, ale to je právě předmětem té registrace, která je teď finalizována, nebo ta žádost je finalizována a během března doufejme, že ta registrace toho domova pro seniory proběhne s tím, že potom asi tak, jak mám informace od registrátorky, z magistrátu, že by to mělo proběhnout potom v nějakých fázích. Takže ta odlehčovací služba tam by měla být teda nějakým způsobem také zřízená paní doktorka Válková, ředitelka toho zařízení, s tím počítá, že tam tu odlehčovací službu zřídí. Jinými slovy, jednání stále probíhají, ano. Proto je tady vlastně důvod toho nějakým způsobem
ještě? Já bych to ještě doplnila, protože my jsme měli ještě jednání, co se týče odlehčovací služby, měly být ještě zřízeny v Kodymově ulici v domě zbyty zvláštního určení. To bylo za minulé garnitury na magistrátu. To bylo řešeno s panem Motkem, ale to padlo. A v současné době ten byt, kde ta odlehčovací služba měla být zřízena, mám informaci o tom, že to bylo prodáno pro nějaké asistenční služby, ale to je informace nová od pana Rybky z magistrátu, takže to nevím. Ale to teda bylo v jednání, že tam jsme chtěli tu odlehčovací službu teda zřídit. Tak to bylo plánováno do toho. Takže to se týká té Kodymovy ulice, jinak bych odpověděl na Lukáš. Přístavba Lukáše, to je věc, která má projektovou dokumentaci, bylo vydáno stavební povolení, bylo jednáno na hlavním městě o tom, zda poskytné peníze na tu stavbu samotnou. Nebyli jsme v tom úspěšní, nicméně stále pokračujeme v jednáních, protože si myslím, že rozšíření střediska sociálních služeb v Lukáši smysl má, takže proto je to tam zmiňováno. A plán kontrolní činnosti se domnívám, že může být zveřejněn ve chvíli, kdy zastupitelstvo schválí vlastně tuto zprávu, tak je to věc, která je potom normálně ke zveřejnění paní předsedkyně Tórová, to určitě slyší a zaznamenává. Tak, dál pan zastupitel Hedlička. Já dám krátký komentář, proč asi možná většina z kolegů nebude za něm nepodpoří tu zprávu. Prozaický fakt opět, těch dotazů a těch bodů v tom kontrolním výboru je samozřejmě spoustu. Na některé z nich se Zuzka ptala, některé, pokud bychom tady měli procházet, tak asi nikdo nechce, tak bychom tady seděli relativně dlouho. Podle mě jsou to věci, jak už jsme to tady říkali i dříve, které by se měly a mohly jako diskutovat na výboru. Jelikož nejsme jeho členy, tak z toho důvodu, myslím, že většina z nás zprávujeme podpořit. Díky. Rozumím, děkuji. Ještě přihlášená paní zastupitelka Drhová. No já jenom v doplnění, protože mě právě zajímalo, jaké jsou ty plány kontrolní činnosti na jiných městských částech, tak jsem zabrousila na weby jiných městských částí, abych zjistila, že někde v kontrolních výborech jsou nejen teda zastoupeny všechny kluby, ale třeba na Praze 6 jsou normálně i nominanti nezastupitelé za kluby, kdy ten kontrolní výbor jsou přístupní veřejnosti a kontrolní výbor má kolem 11 členů, takže u nás prostě ta praxe je nestandardní. Ale k tomu, co jsem chtěla ještě se optat, vy jste vlastně potvrdil ten, no, já nevím, jak to mám říct prostě jinak, ale co jste říkal o tom, o té dostavbě toho střediska sociálních služeb, tak jsme se vlastně shodli, já taky myslím, že by to mělo být dostaveno, proto jsem jako úplně nepochopila, proč je ten úkol ruší. Tak jako, ať tam je jako nesplněný a to není, prostě pracuje se na tom, jsou na proto objektivní důvody, ale já jsem se akorát podívala pro to, proč se to vlastně ruší. Tím se to vlastně vypadává jaksi nějak z evidence, čili můj návrh by byl vlastně to přesunout do těch nesplněných úkolů a prostě budeme se k tomu vracet, proč to je nesplněný, s tím, že jsou k tomu nějaké objektivní důvody a pracuje se na tom. Mi přijde prostě legitimní, ale zrušit to mi přijde zbytečné. Poprosím pana zastupitele Maška. Děkuji, pane starosto. Já to chci doplnit. Já jsem rád, že zaznívá i ze strany zelených, že ta stavba byla potřebná. Já jsem to také myslím, protože ty naši seniori i vnuci potřebují dobu potřebovat, ale nicméně já chci říct ještě malinkou přesní. Právě jsem si myslel, že to přihlásí se členům kontrolní komise. Ten úkol byl vlastně ukončen z toho titulu, že tam se žádalo z evropských fondů a tam pozbyl ten titul, dotační pozbyl svůj smysl, takže proto je to tento důvod, který je zamítnut, nebo to byl ukončen, protože už není o co žádat fakticky. Asi by se mělo teda nějakým způsobem přistoupit k tomu Lukáši do stavbě jiným způsobem, což asi není v rozporu jak s opozicí, tak ani s koalicí, ale toto bylo skutečně z hlediska Evropské fondu. Tak
Takže já děkuji za vysvětlení. Dále k tomuto materiálu nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat o bodu 16, tak jak je navržen. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 20, proti, nikdo zdržel se 11, děkuji. Dalším bodem je strategický plán městské části Praha 13, který vám předkládám ke schválení. Veškeré informace, které zde uvedu, naleznete samozřejmě podrobně v tomto materiálu pod bodem číslo 17, protože došlo k posunu. Práce na novém strategickém plánu započaly v dubnu roku 2017 s zpracováním rozsáhlých dat pro analytickou část plánu. Finální podobu navrhované části strategického plánu tvořilo přes 45 členů pracovních skupin, které byly vytvořeny ze zainteresovaných stran, tedy politiků, koaličních i opozičních, minulém zastupitelstvu, zaměstnanců úřadu a městských osobnicí zájmových či profesních skupin. Složení těchto pracovních skupin, které se podílely na vzniku návrhové části strategického plánu, schválila Rada městské části dne 6.11.2017 svým usnesením a toto složení je přílohou materiálu. Realizace zpracování strategického plánu městské části probíhala od poloviny roku 2017 do začátku roku 2018. V tomto období se uskutečnilo celkem 12 jednání pracovních skupin, 3 jednání tedy pracovní skupiny pro každou tematickou oblast. Poté probíhalo finální připomínkování na úrovni vedoucích jednotlivých pracovních skupin a další jednání na úrovni řídící skupiny. Finální podoba strategického plánu byla předložena Radě městské části dne 10.9.2018. Jenom pro shrnutí, zachována byla vize Prahy 13 jako moderní město, kde by chtěl každý žít. Chceme, aby městskou část Praha 13 její obyvatelé i návštěvníci vnímali jako výhodně situovanou, klidnou a bezpečnou část Prahy, plnou udržované zeleně a míst k relaxaci a aktivnímu odpočinku. Chod městské části se bude řídit a citlivě oceňovat zodpovědná samospráva, která bude využívat všech dostupných zdrojů financování. Při výkonu svých pravomocí bude postupovat na principu všestranné výhodnosti a spolupracovat napříč s občany. Ke kvalitě života v městské části by měl kromě hmotného nedostatku přispívat také pocit odpovědnosti za svou budoucnost, pocit hrdosti ke svému bydlišti, pocit komunitní sounáležitosti, dobré sousedské soužití a možnost osobního rozvoje i společenského uplatnění. Svou významnou roli na městské části hraje úřad, který je v oblasti veřejné správy vnímán jako jeden z etalonů a nyní od věci připomenout, že v loňském roce obhájil vítězství v národní ceně kvality České republiky v oblasti veřejné správy, když dosáhl rekordního hodnocení dle modelu Excellence. Vize úřadu zůstává tedy stejná, moderní a vstřícný úřad. Úřad městské části Praha 13 chce i nadále zastávat vedoucí úlohu v modernizaci a používání inovativních řešení v oblasti veřejné správy a dále chce zkvalitňovat a rozšiřovat službu tak, aby co nejlépe odpovídali oprávněným požadavkům občanů. Úřad chápe občany žijící na území městské části a všechny občany užívající jeho služby především jako zákazníky a jako se zákazníky s nimi jedná. Chce být komunikativní a ke svým zákazníkům přátelský. Strategické aktivity, které povedou k naplnění vize, jsou rozděleny do 4 tematických oblastí směřujících k rozvoji jednotlivých sfér života v městské části. Každá z těchto tematických oblastí je dále dělena do dílčích priorit. Pro stanovení priorit následuje, po stanovení priorit následuje jejich zpracování do konkrétních specifických cílů a opatření, jejichž naplněním by mělo dojít k optimalizaci stavu v rámci dané oblasti. Navržená opatření budou realizována prostřednictvím projektů a aktivit vycházejících z reálných potřeb a záměrů aktérů v území. Komplexní dokument strategický plán městské části Praha 13 obsahuje 4 tematické oblasti, 17 priorit, 17 specifických cílů, 48 opatření a momentálně 80 aktivit. Tak, jak bylo popsáno v implementaci části strategického plánu, byla pro monitoring a přípravu jednotlivých
aktualizací strategického plánu vytvořena pracovní komise. Její složení je opět přílohou tohoto materiálu. Tato pracovní komise již funguje a nejnověji zpracovává návrhy a na aktivity, které vzešly z prvních dvou ideatonů, které zpracovávají jednotlivé témata strategického plánu. Takže pracovní komise také provedla první monitoring prvního plnění akčního plánu. Podle jeho závěru je k datu 1.1.2019 56% aktivit stále ve formě záměru, u kterého ještě realizace nezapočala. 37% aktivit je momentálně v realizaci a 7% aktivit je již splněných. Nyní na základě paragrafu 1889 zákona číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě Praze předkládám strategický plán městské části Praha 13 ke schválení. No a na závěr mi dovolte ještě, abych vás informoval o tom, že ten strategický plán byl schválen radou městské části, byl vyvěšen na našich webových stránkách a do současné doby jsem neobdržel od žádného z občanů Prahy 13, tedy ani zastupitelů, jakýkoliv podnět impuls reakci na daný dokument, že předpokládám, že ty jednotlivé pracovní skupiny a komise pracovaly dobře a dostatečně informovali a byly i zaimplementovány ty jednotlivé požadavky. Takže to úvodní slovo, děkuji a otevírám rozpravu, kam je přihlášen technicky pan zastupitel Hrdlička. Jenom technicky k tomu zveřejnění toho dokumentu, důvod, proč jste možná neobdržel některé podklady nebo dotazy podněty občanů, může být, že ta mikrosite nebo ta speciální stránka, která byla vytvořena, pravděpodobně tedy i zaplacena pro účel sběru dat a průběžného informování, tak zamrzla ve svých počátečních měsících, tam do dneška vlastně jako nejsou dokumenty. To jsem pochopil, jako že to byla stránka, která byla propagována i mezi veřejnost. A pakliže, a to už možná jako není technická připomínka, ale dovolím si teda, pakliže nebyl ten strategický plán nějak masivně jakoby propagován, neprocházel nějakým oficiálním připomínkovým řízením, tak samozřejmě jako nelze očekávat, pokud ty lidi k tomu budeme nabádat, že sami od sebe si budou na stránkách hledat ten plán. A navíc, a to je ještě teda technický komentář, mám pocit, že pár zastupitelstv tady zpátky, možná někdy ještě jako občan jsem upozorňoval na to, že i na těch stránkách v sekci, když se jmenuje strategie městské části, tak tam byl ještě starý plán. Tohle k tomu zveřejnění, nezveřejnění. Děkuji, tak toto ještě prověřím. Pan zastupitel Murňák ještě technicky. Technicky bych chtěl dodat taky, že vlastně my jsme nedali žádné podněty, protože na poslední interpelaci nám bylo řečeno, že i když nám bylo řečeno, že to vlastně do zastupitelstva nepůjde, že to vlastně schválila rada a že to tím stačí, když jsme na to upozorňovali, že to je porušení zákona, tak vítáme, že je to teď na tom zastupitelstvu. Děkuji za připomínku. Tak teď řádně přihlášená paní zastupitelka Drhová. Tak dobré dopoledne ještě, já taky navážu na předřečníky k té technické stránce. Já si myslím, že třeba pokud dneska, že by bylo dobré, aby se dostal vůbec ten strategický plán do nějakých aktualit, on tam vlastně nikdy upřímně řečeno v nějakých jako aktualitách nebyl. O tom, že by je v nějaké kompletní podobě, si myslím taky třeba ani ve stopu neinformoval. Ale k tomu předmětu teda jednání, já jsem ráda, že jsme se nakonec shodli na tom, že vlastně projednání toho strategického plánu patří na to zastupitelstvo. A vlastně bych byla ráda, aby jsme ho tady neměli jenom dneska, ale aby to byl dokument, s kterým nějak budeme průběžně pracovat. Tak to i ta implementační část vlastně předpokládá, když se jenom podívám, tak zastupitelstvo městské části by mělo schvalovat ten strategický plán, ale mělo by taky schvalovat souhrnné zprávy o realizaci toho strategického plánu, mělo by schvalovat akční plán na dané období a jmenovat členy komise pro strategické řízení. To cituji ze stránky 65. My dneska máme v tom usnesení dva body, teda vlastně budeme schvalovat ten strategický plán a jmenovat členy komise.
Já teda potom tady mám doplnění právě o ty dva další důvody, protože si myslím, že ta komise by měla potom předložit v nějaké době akční plán, kde to, co vy jste vyjmenoval souhrně, kolik těch projektů je připraveno k realizaci, kolik už se realizovalo, kolik se počítá, já nevím, do roka, tak to by bylo součástí vlastně toho akčního plánu, protože my strategický plán, upřímně řečeno, schvalujeme na období 2018 až 2024, což je poměrně dlouhé období. Řada těch věcí, které tam jsou, se možná vůbec realizovat nebude. Je to v nějakých záměrech, ale zase naopak jsou tam věci, které už jsou vlastně na spadnutí. A tam já mám i v souladu s tím, jako třeba kvituju to, že se tam přesně dostalo to, co my si přejeme tady, co se týče právě té veřejné správy, posilování komunikace s místními občany, spolky, místními komunitami, podnikateli, návštěvníky a jejich zapojování do činnosti a správy městské části. To třeba si myslím, že jsou pořád věci, kde tady je nějaká rezerva, my bychom si přáli, aby se to změnilo. A tady, když budu jmenovat řadu projektů, které jsou připraveny podle toho podkladu už v té dokumentaci podrobnější, týká se to projektů na revitalizaci těch veřejných prostor. Ať už je to revitalizace prostoru před klinikou Lípa, Sluneční náměstí, dostavba centrálního parku, obnova, modernizace chodníků, zídek, schodišť, přisvětlení přechodu. To jsou všechno podle mého projekty, které by měly být vlastně projednány s veřejností, které svým charakterem jsou popsány vlastně v manuálu participace, kterou připravilo hlavní město Praha jako nějaký metodický návod. My máme tady místní agendu 21, máme tu výbor, máme tu uvolněného, máme tady manažera, uvolněného zastupitele. A toto je přesně věc, kdy víme, že vlastně už dneska se střetáváme s tím, že prostě lidé potom, když se to zrealizuje, nejsou vlastně nijak, nemají možnost si tomu vyjádřit, tak jsou potom nespokojení. Vzpomenu dostavba centrálního parku, tak tam tady je nějaká šestá etapa. Co se týče dostavby centrálního parku, zaznamenali jsme to, že se postavili stromy na svahu, kde se bobovalo. To byla minulý prostě období celkem oprávněná kritika těch místních, kteří tam byli zvyklí s dětma chodit sánkovat. Už dneska víme, že se tam zbytečně prostě podle mého asfaltuje, je otázka, kolik těch cest ještě se tam má vlastně dodělat. A třetí je opravdu ten způsob toho osvětlení, kdy prostě teď ta poslední etapa, která je, tak si toho děláme legraci, že to je přistávací dráha, že jo? Protože to jako v podstatě je tam oblast, která je vlastně úplně přesvětlená, podle trochu zbytečně, čili opravdu i udělat si nějakou strategii z hlediska toho osvětlení, aby tam byly bezpečné cesty, ale aby to nebylo přesvětlené, protože to potom jako ruší. Čili tohle jsou takové jako příklady, proč je vlastně dobré to s lidmi jako probrat, aby ty investice, když už se dělají, tak mají smysl. Naposled byly dětské hřiště, tady se zvihá odpor maminek proti tomu, aby tam byly ty dětské hřiště, měly tu pryš, že tam chtějí mít jako písek. Pojďme teda udělat nějaké potom jako kompromisy, ať prostě opravdu to vyhovuje, když už se ty peníze investujete, tak to lidem vyhovuje. A to podle mého nejde udělat jinak, než bez rozumného zapojení té veřejnosti. Takže to je poslední, to je další věc, kterou jsem chtěla zmínit a kterou bych vlastně chtěla taky navrhnout, projednat ty připravované investiční projekty v rámci místní agendy 21, tak jak to vlastně popisuje i ten strategický, že se k tomu pásí, že to tak chci dělat. Takže já bych jako na závěr načetla teda ten návrh toho usnesení, kdy k tomu, co tam jsou ty dva body, tak bych ráda doplnila, že jo, ještě jsem nezmínila jednu věc, tam je vlastně ta komise pro strategické řízení, kde jsou všichni, až zase na zástupce Zelených a Pirátů. Takže přišlo by nám fajn, kdyby se rozšířila ta komise i o našeho zástupce,
čili ten jeden bod se tohoto týká, schvaluje rozšíření pracovní komise pro strategické řízení o zástupce klubu Zelených a Pirátů pro 13 Václava Hrdličku. Pak je bod 4. Pověřuje pracovní komisi pro strategické řízení předložením akčního plánu na období 2019 až 2020 v termínu červen 2019, to by byly teda ta první sada těch aktuálních projektů. Pak je 5. Pověřuje pracovní komisi pro strategické řízení předložením zprávy o plnění strategického plánu s termínem červen 2020, čili to mi přijde rozumné v té roční periodicitě se vrátit k tomu, co se teda podařilo, co ne, co se třeba zazadí, změní a tak dále. A za 6. Požaduje projednat připravované investiční projekty úpravy veřejných prostranství v rámci místní agendy 21. Těch je tam poměrně hodně, ony už probíhaly i v tom roce 2018, já tímto i děkuju za teda doplnění, že jsme dostali na stůl ten tisk informace o investičních akcích odboru životního prostředí, ale bylo by fajn, kdyby tady ještě vznikla právě ta praxe, že se o tom čas dozvědí lidé. Děkuji. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já jenom velice krátce třeba k tomu parku bych se vyjádřil, to zrovna řešil magistrát hlavního města Prahy, to byla jeho akce, paní radní Plamínková, takže to by mělo asi směřovat tímto směrem v té době, kdy se to realizovalo, a ne na městskou část, protože samozřejmě ta akce je investičně probíhala na majetku hlavního města Prahy, ne na městské části. Samozřejmě další přihlášen do diskuze je technický pan kolega Murňák. Já jenom, že já jsem se právě na tuhle dostavbu centrálního parku na magistrátu z pozice zastupitele hlavního města Prahy ptal. A že vlastně, že Praha 13, že to mám konzultovat s Prahou 13 s odborem vlastně životního prostředí, že vlastně spolupracuje odbor životního prostředí s magistrátem, takže určitě by tohle šlo i nějak veřejně projednat, když už vlastně máte tam jakoby tu součinnost s magistrátem v této věci. Tak já děkuji za připomínku. Další pan kolega Hrdlička. Já jsem se chtěl zeptat, teď teda, jestli se nemýlím, předsedou té vedoucí řídící skupině je pan Vodrážka, nevím, jestli by měl zodpovídat on. Ano. Možná dotaz na vás, starosta z titulu předsedy té řídící skupiny. Chtěl jsem se zeptat, a Zuzka už to tady načala, proč vlastně na rozdíl od toho uplynulého předchozího strategického plánu, tenhle ten strategický plán neprošel připomínkovým řízením. Já mám formálně vlastně jako ani zastupitelstva, když se tady nabízí místní agenda 21 a jiné formy. Dle chvíli vlastně tenhle ten dotaz. Tak ten strategický plán probíhal vlastně a celé jeho projednání probíhalo tak, jak má být strategický plán projednán. Následně ty výsledky byly zveřejněny, mimo jiné byly zveřejněny i ve stopu, ne že nebyly. A teď je vlastně tady pracovní skupina navržena pro strategické řízení, která se bude snažit naplňovat ten návrh toho strategického plánu. To je celkem jednoduché, protože ty připomínky v rámci těch pracovních skupin samozřejmě byly. Pan zastupitel Murňák. Tak já, jak už jsem předtím předestal, že vítám, že tady konečně na tom zastupitelstvu a budu a doufám, že vlastně pro dodržování zákona tady bude čiště na zastupitelstvu vyjádření územního plánu, co vlastně je taky výhradní pravomoc zastupitelstva. A samozřejmě mohl jsem si nevšimnout, že tam vlastně jsou i zařazené, což vítáme, naše projekty třeba letní okina na Machu Picchu a projekt školy a školky v západním městě. Ale bohužel od toho našeho předložení jsem se dozvěděl, že tu školu by tam měl stavět investor Finet. Tam nějaké informace, jestli nevíte, vlastně, jestli to doopravdy on bude platit, tak proč to vlastně v tom strategickém plánu zařazení je to vlastně tenhle projekt zařazen, když vlastně nebude placen z našich prostředků nebo z nějakých dotačních prostředků. Děkuji.
Tak nevím, co vám mám odpovědět, protože my jediné, co děláme, že v případě toho, že FINEP požádá, nebo jakýkoliv investor na západním městě požádá o nějaké navýšení koeficientu, případně změnu územního plánu, takže my, že jako městská část, budeme požadovat vybudování školského zařízení. To je celé. A v tuto chvíli není žádná smlouva, není nic takového, že by bylo. Je to čistě jenom, řekněme, snaha městské části, aby tam takovéto zařízení vzniklo, ale to nemá žádnou souvislost v tuto chvíli se strategickým plánem. To, že prostě školu a školské zařízení na západním městě je potřeba, to je přeci jasné. Ale otázka je, jestli vybuduje ministerstvo školství, hlavní město Praha, soukromý investor, městská část pravděpodobně ne, protože na to nemá finanční prostředky. Ale jak můžete ve strategickém plánu dát, takže že bychom tam dali FINEP vybuduje školu, dáme to ve strategickém plánu. To prostě přeci nejde, to není možný. Byste měl přeci vědět. Když sedíte na výboru na Magloši, jak to tam děláte? Na výboru územního rozvoje, vy tam dáváte, když máte těch 160 žádostí o změny, tak vy tam dáte, že v Bubenči bude vybudováno to a to, že to tam dáte do strategického plánu hlavního města. To přeci není možné, to nemůžete myslet vážně. Pan zastupitel Koudelka. Technicky pan zastupitel Morňák ještě. Samozřejmě jednáme samozřejmě s investorama i o určitých kompenzacích před změnou plánu, což tady nikdy nebylo. No a to máte ve strategickém plánu hlavního města? Že ve strategickém plánu hlavního města dáte, že budete jednat s Pentou o tom, aby zaplatili to a to a dáte to do strategického plánu? Nestavte se na mě, to přeci nemůžete vůbec myslet vážně. Ještě technicky pan zastupitel nějak. Tak já jsem se taky jenom zeptal, jako, jak to s tím bude, samozřejmě jsem, že to nevím. Byla jenom čistě otázka, děkuju za odpověď. Pan zastupitel Koudelka ke strategickému plánu. Dobrý den, já jsem se procházel ty jednotlivé projekty, které v tom strategickém plánu jsou. A za první mě poněkud překvapilo, že odhad rozpočtové aktivity je u nich hozen dost náhodným způsobem. Pravděpodobně to zahrnuje jakoby celkovou cenu těch projektů, ale není tam ani zmínka vlastně o tom, jak moc se to dotkne rozpočtu městské části. Což mi přijde, že pro hodnocení toho strategického plánu je poměrně zásadní informace, protože jsou tam projekty, které mají rozpočet kolem 5 miliard. Víme, že se na nich samozřejmě městská část nebude podílet 5 miliardami, ale nemáme nejmenší představu, kolik který bude z rozpočtu městské části. Další věc, která tam je, že u spousty těch projektů se očekává vlastně realizace v letech 2020 až 2024, konec konců je celý dokument je směřovaný až k roku 2024. Nicméně část, která se věnuje evropským fondům, které jsou pro většinu pro spoustu z těch projektů zásadní, tak se věnuje pouze stávajícím finančním jednotlivým zdrojům současným, které ovšem končí v roce 2020. A není tam ani stránka, ani slovo o tom, jakým způsobem by měly být financovány po tomto roce, a jestli už se vůbec nějakým způsobem plánuje. Vzhledem k tomu, že se dá očekávat, že rozdělení těch fondů se bude nějakým způsobem zásadně měnit, jestli už se nějakým způsobem pracuje na tom, aby bylo možné ty projekty zafinancovat po roce 2020. A asi vše. Děkuji. No ono je to v zásadě podobné jako plán rozpočtu nebo rozpočtový výhled. Protože vždy bude docházet k aktualizaci. Mimo jiné tím se chci přihlásit i k tomu vašemu návrhu usnesení, které tady asi bude, že bychom měli zastupitelstvo informovat a jednat o tom, jakým způsobem to pokračuje dál. A to právě v závislosti k tomu, jak bude fungovat rozpočet nejen hlavního města, ale evropské dotace. Protože již teď víme, nebo víme už to dlouhodobě, že Praha je sedmý nejbohatší region, že některé dotace budou končit a my to tam nedokážeme promítnout. My nevíme, jestli dokážeme ufinancovat letní kino na Machu Picchu, když navíc ještě nevíme, jestli vůbec bude sedět územní plán, když vůbec nevíme, jestli ta vláda je na tohle stabilní a kolik by to mělo stát, když řeknu tohle. Tak proto všechno jsou to hrubé odhady. Proto je to strategický plán, který říká nějakým způsobem směr, kterým bychom chtěli jít. Ale ten směr se může svým způsobem měnit, ale neměl by se otáčet. Neměl by se otočit jako úplně proti směru.
Ale je to úplně stejně na hlavním městě Praze. Vždycky, když přijde nová politická reprezentace, tak strategický plán, jakým způsobem bude město, Česká republika, městská část fungovat, tak uspůsobuje nějakým svým politickým vizím, ale nemělo by se to diametrálně lišit ve smyslu, že řeknete, je dlouhodobě schváleno, že Pražský okruh bude takhle a teď prostě v rámci strategického plánu hlavního města se řekne, že Pražský okruh nebude. Tak to je to otočení vlastně úplně proti. Ale proto je to jakési plánování, ale částečně to věštění z křišťálové koule. Městská část nemá na to, aby financovala ty konkrétní věci, to je naprosto jasné. Může je maximálně v nějaké výši spolufinancovat, ale to pouze zase, když budeme vědět, kolik je to financování z jiných zdrojů a zda je to vůbec reálné, a to já třeba mluvím o tom letním kině a nechci to, aby to znělo, že jsem proti letnímu kinu, to vůbec ne. Jo? Ale vždycky to pak závisí na pozemcích, na všech těchto věcech. Takže vy si strategicky můžete říct, že prostě chcete na Praze 13 novou nemocnici, ale pak zjistíte, že územní plán vám sedí, ale nesedí vám pozemky a ten konkrétní dotčený vlastník to nechce prodat a v žádném případě to prostě neudělá. Takže je to jakýsi vlastně, jakoby, když máme rozpočtový výhled, který se mění, ale snažíme se ho držet v nějakém tom, v tom horizontu, vždycky ten rozpočet, který k tomu schvalujeme, tak stejně je to se strategickým plánem. A teď nechci říct, a nechci vůbec, aby to vypadalo, že si myslím, že by to měl být cár papíru, to v žádném případě ne, ale nedá se to nijak zavázat, absolutně verifikovat tak, že je to nedotknutelné, že takhle to bude na věky věků, takhle to bude stále. Proto je potřeba, a to souhlasím s paní zastupitelkou Drhovou, ten strategický plán v případě možnosti aktualizovat, v případě, že bude nějaká aktualizace, nějaká změna, tak aby to šlo do zastupitelstva městské části, aby se k tomu nějakým způsobem vyjádřilo. Toť vše, paní zastupitelka Drhová. No, děkuji. Já teda, pane starostu, teď s tou vaší řečí taky souhlasím. Myslím si, že strategický plán je tak, jak jste řekl, nějaký směr a pojďme se potom bavit, co je reálné, co není. Myslím si, že by tam dokonce neměly být jenom věci, které prostě víme, že na to má městská část, tudíž třeba ta škola by tam klidně mohla být, ale by se tam klidně představila i ten bazén, po kterém všichni, nebo nějaký koupaliště, po čem všichni toužíme, víme, že to je obtížné, jako, ale v nějakém zásobníku projektu je to něco, co víme, že chceme, ale tak třeba to tam dostaneme v nějakých jako aktualizacích. Ale to, co jsem, na co, proč jsem se hlásila a proč jsem chtěla, je vlastně na pana kolegu Zeleného, když vy jste dával ten příklad toho centrálního parku, že to byla investice magistrátu. To se může stát, jako když se vede debata kolem Machu Picchu nebo teď i toho multifunkčního centra. To jsou městské pozemky, ale to podle mě není jako důvod, proč by měla městská část být pasivní v tom, že se nevyjádří k tomu, co by tam chtěla. Je to furt jako území městské části, pozemky naše to nejsou a přesně v nějaké jako součinnosti prostě chtít, aby to magistrát si to buď to zajistil magistrát, anebo aby se to prostě udělalo v rámci místní agendy 21. Jo, ale vyjádřit se k těm investičním projektům, který to tady jako měněj, mi přijde prostě jako důležitý. Děkuji, v zásadě souhlasím, i když každý máme na to malinko jiný názor v tom smyslu, že budeme se bavit o bazénu. Někomu se to líbí, někomu se to nelíbí, jak jsem říkal, biotop, v nějaké době věc, která se zdála bohulibá. Potom se to použilo i politicky, že zrovna tam se to bohulibé nezdá. To je vždycky tak, takže já si skutečně myslím, že některé věci, nebo tam jsou zakomponovány, žádný problém, můžeme se lišit, že strategický plán má vypadat takhle nebo takhle, ale nechť je tedy aktualizován v případě, že dojde k aktualizaci, nechť to zastupitelstvo vidí, může se k tomu vyjádřit a může říct, jakým způsobem by si představovala to směrování dál. Protože říkám, může se stát, že vláda nebo někdo dá peníze na bazén a v tu chvíli se může strategický plán ale měnit třeba. To samozřejmě všechno možné je, ale z našich zdrojů to možné není. Pan zastupitel Hrdlička. Ještě v reakci na to PR toho strategického plánu, opravte mě, jestli se mýlím, mám dojem, že teda
to zveřejnění ve stopu, které byste tady zmínil, potom na těch webových stránkách, alespoň na některých z nich, na té hlavní vnímám tedy, že není, to prosím o prověření, bylo vlastně jako jediným účinem, jenom aby jsme si jako rozuměli potom moje chápání jako té budoucí diskuze. My v místní agendě 21 ani jak to nevyhovestuje, řešíme nějaké relativně jako marginální projekty, zhruby jako bezličky, zdraví, jo, nechci to nějak jako schazovat, co to drobné věci. A potom vlastně tady máme směrování městské části na 6 let a my jako vlastně proběhlo tady jediné sezení, kde se to představilo občanům, ale tady bych si opravdu představil alespoň pro příště, teď, když už vlastně se tady bavíme o strategickém plánu, který roka půl, jako roka čtvrt běží, alespoň pro příště bych čekal, že ty jednotlivé rozvojové oblasti, že opravdu ty lidi jako aktivně přizveme k té komunikaci a k diskuzi nad tím směrováním. No, i proto, aby se to právě včetně tedy jakoby zástupců všech jako politických subjektů, aby potom nedošlo k tomu, co říkáte, a neotáčelo se to o nějakých 180 stupňů. Takže opravdu ten význam té diskuze s veřejností tady je a z mého pohledu byl určitě podceněn pro tenhle strategický plán a doufám, že se to v rámci té realizace těch jednotlivých projektů změní a že pan Bobesud do místní agendy 21 nebo paní Čeková jako zodpovědná radní, že k těm jednotlivým projektům opravdu přistoupí tak, že se budou snažit maximálně zahrnout veřejnost. Je tam těch projektů opravdu hodně, Zuzka už je tady zmínila. Jo, nemám celkem co na to říct ve smyslu, že bych nesouhlasil, já souhlasím, ale chtěl bych upozornit na to, že strategický plán v této podobě, tak jak je zde nějakým způsobem nastavován, tady nikdy nebyl. My se nějakým způsobem snažíme vlastně ten strategický plán v této podobě, říkám, tak jak je nastaven, tak jak je to teď diskuze s veřejností a podobně, tak se učíme a snažíme se prostě, aby nějakým způsobem byl pokud možno co nejlepší. Chápu, že jako opozice říkáte, že byste to dělali jinak, nebo tu komunikaci s veřejností a podobně. A já neříkám, že s tím nesouhlasím, to v žádném případě. Pan zastupitel Hrdlička. Strategický plán v té podobě ve smyslu toho, že se tady projednává dokument, jehož součástí je směrování městské části v jednotlivých oblastech na následujících 6 let. To je, ten tady byl, jo, co se týče té komunikace s veřejností, projednávání, jste říkal, že se učíme, já tady naopak jako vnímám degradaci, protože předtím to připomínkování veřejností bylo, teď nebylo, takže byl tady. Dobře, ale nesouhlasím s vámi v tom, že je to jakási degradace, já si naopak myslím, že ten pozitivní posun tam je, ale v tom se asi neshodneme. Tak, dále ke strategickému plánu máme návrhy, takže poprosím pana zastupitele Bobesuda. Takže, paní zastupitelka Drhová, návrh na doplnění usnesení o následující body. Bod číslo 3, schvaluje rozšíření pracovní komise pro stávající pro strategické řízení o zástupce klubu Zelených a Pirátů na Praze 13, a to pana Václava Hrdličku. Bod číslo 4, pověřuje pracovní komisi pro strategické řízení předložením akčního plánu na období 2019 až 2020 a teď červen 2019, to je to aktualizaci, jestli jsem dobře pochopil. Potom bod číslo 5 pověřuje pracovní komisi předložením zprávy o plnění strategického plánu s termínem červen 2020. Za 6. Požaduje projednat připravované investiční projekty úpravy veřejných prostranství v rámci agendy 21. Poprosil bych ještě písemně, jenom abych se na to podíval, abych věděl. Takže za prvé doporučuji, jestli se takhle můžeme shodnout,
Myslím, že dá se stotožnit s bodem 3, to znamená doplnění této komise. A pak bych doporučil ty další body 4, 5 a 6, pokud bychom se takto mohli shodnout, že by v rámci komise došlo k vypracování toho, jakým způsobem bude komise předkládat ten strategický plán městské části. I z hlediska termínu, protože tím pádem by tam byl i váš zástupce. A hlasovatelně, projednatelně, nebo řekněme předprojednáno, bychom tam ty termíny mohli dát, ale v tuto chvíli nejsem připraven hlasovat o bodu 4, 5, 6, jsem připraven hlasovat o bodu 3 s tím, že bod 4 by byl pověřuje pracovní komisi, aby dopracovala termíny pro schválení zastupitelstva městské části. Jestli takto se na to můžeme dohodnout, abychom nehlasovali nějak zmatečně proti sobě a podobně. Takže usnesení by znělo. Schvaluje strategický plán městské části Praha 13, schvaluje složení pracovní komise pro strategické řízení s doplněním o pana Václava Hrdličku a pověřuje komisi vypracovat termíny předložení strategického nebo akčního plánu pro zastupitelstvo městské části. Pokud takto je relativně jednoduše by to mohlo znít. Dobře, stotožňujete se s tím jako předkladatelka, paní zastupitelko? Dobře, takže takto bychom o tom hlasovali po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Nemám co říct. Tak. Dotazy a interpelace je další bod, čili otevírám tento bod. Pan zastupitel Hrdlička. Díky za slovo. Po takhle krásné schodě tady mi až líto, že musíme opět otevřít téma výboru. Tak aby v kostce připomněl, my jsme vlastně byli v situaci, kdy po hlasování na uplynulých dvou zastupitelstvech Zelení a Piráti pro 13 nemají jediného zástupce ve výborech, natož pak v komisích. Samozřejmě my jako neuvolnění zastupitelé je pro nás jako důležité ty informace a tu součinnost s těmi výbory mít. Přece jenom jsou, jak jsem už tady řekl, poradními orgány každého z nás jako zastupitelé. I z tohohle důvodu jsme se nechtěli nechat odradit faktem, že nejsme oficiálními členy a tudíž účast na výborech na úkor dalších dovolených, ale chceme být jako součástí výboru, alespoň jako hosté, což se už v několika výborech ukázalo, že úplně jako není možné. Výbory jsou na rovinu řeknu účelově při naší snaze o přítomnost odhlasovávány jako neveřejné, bez nějakého faktického zdůvodnění, citlivé informace neberu na ty má zastupitel nárok. V některých případech, možná v polovině, termíny výborů ani nejsou vypsány na webových stránkách. Tudíž můj dotaz vlastně zní, a ten asi budu adresovat v tuhle tu chvíli, si bude zajímat i ostatní kolegy, ostatním výborům, o jejich činnost se hodně zajímají. Můj směruje třeba k panu Bobisudovi jako předsedovi výboru Agendy 21. Vy víte, pane Bobisude, že jsme si dopisovali, já jsem vás prosil, abyste mě informaci o případné změně termínu konání výborů dal vědět, pokud možno s dostatečným předstihem. Jinak termíny konání vašeho výboru jsou na tuším první středu měsíce od 13 hodin. Co se nestalo, v 10 hodin dopoledne středu od vás dostávám e-mail, že výbor se konal ráno a že příští se koná vlastně v Liberci. Načež já jsem reagoval, až zatím jsem nedostal odpověď, jestli jako na výbor, pokud bych se chtěl účastnit v Liberci, budu připuštěn. Já mám dotaz, jestli týká se tedy ostatní hlasy předsedů výboru, jestli můžete uvést a uvádět termíny zasedání jednotlivých výborů na webové stránky,
A pokud se změní, tak je zavčasu změnit, protože ty výbory nejsou tady jen pro nás zastupitelé, jsou především výbory pro veřejnost. A pokud tam ty termíny dnes nemáte, nebo tam nechcete dávat, tak prosím o odpověď proč. A zároveň bych se chtěl zeptat na tu veřejnou přístupnost výboru, protože mně přijde jako s proměnutím takové jakoby účelové odhlasování, no tak jako dobrý, tak vás jako neodradilo, že jako my jste členy výboru, tak my vás tam ale jako stejně nepustíme, když tam přijdete jako veřejnost, tak jako kde to jsme. No. Konkrétní dotaz teda v tuhle tu chvíli mám na pana Bobisuda, jestli tady mohu doufat, že když se zúčastním příštího výboru pro místní agendu 21, která ještě notabene je o tom, aby si samospráva povídala s veřejností a všichni jsme si vždycky povídali, tady banery nám visí v přízemí radnice, tak jestli budu připuštěn nebo nebudu. Ostatní kolegové pak mám bude zajímat to podobné o ostatních členů. Díky. Děkuji vám. Na dotaz byl odpovězen písemně. Další se přihlásil pan Sobeta Monia. Já bych měl dotaz, že jsem si všiml, že vlastně všechny materiály na výbor podklady chodí vlastně v papírové podobě, když je jasné, že byly vytvořeny v elektronické podobě. Zda by nešlo technicky zajistit ty vlastně elektronické, vlastně na magistrátu už to máme krásně vyřešené tím programem ETER, že každý vlastně ten třeba předseda výboru má svůj elektronický podpis, takže to vlastně podepíše. Ale já myslím si, že moderní radnici to patří, aby prostě tyhle ty materiály byly lépe distribuovány. Já děkuji, na dotaz bude odpovězeno písemně, pan Hrdlička technicky. Já bych chtěl reagovat na to písemné odpovídání, protože je to samozřejmě fajn, ale přijde mi, že takhle elementární dotaz, jestli já jako veřejnost, jako zastupitel, bych mohl přijít na konání veřejného výboru. Je to opravdu jako něco, co si potřebujete rozmyslet a odpovídat jako na to písemně? Přijde proč, tak jako jestli tam nemá mít veřejnost přístup, tak... No, já jsem říkal, že vám bude odpovězeno písemně. Děkuju, ale pan Kopecký se hlásí. Děkuju. Já jelikož interpeluju pana starostu, tak jestli bych mohl poprosit, kdyby byl přítomen. Bude vám odpovězeno písemně na váš dotaz, případně ho tedy formulujte. Formuluju tedy i, ať to tedy je na záznamu. Takhle, rada městské části uložila na jaksi svým usnesením na třetí schůzi rady starostovi Davidu Vonáškovi uplatnit dovolání k nejvyššímu soudu ve věci exekuce parkovacích domů RG Parking. A já jsem se tou problematikou v poslední době zabýval, setkal jsem se i s majitelem této společnosti a chtěl jsem se zeptat pana starosty, jak tedy hodlá postupovat a rozumíte mi, jaký je další postup rady, nebo tedy pana starosty, který to dostal na starosti, v tomto soudním sporu. Děkuji. Dobře, děkuji. Už jsem říkal, že bude samozřejmě zodpovězeno písemně, ale paní Sobělka Drhová. Tak já jsem teď taky trošku zaskočená tím, že tady pan starosta není. Jako interpelace jsem ráda, že se rada dostali nakonec na program. Nicméně já mám taky otázku především na pana starostu, tak budu čekat na písemnou odpověď. A sice možná asi jsem nebyla jediná, kdo zaznamenal tedy rozhovor Davida Černého v Respektu, kde se hrdě přihlásil k tomu, jak chystá nejvyšší dům v České republice na území Prahy 13, takzvaná Trigema Tower, která má mít 130 metrů. A jak to teda veselé komunikuje a projednává s panem starostou, že už mu přines třetí návrh. A podívejte se, když tak je to všechno v Respektu z 29.11.2018. Mám-li to citovat, tak říká, jaké chystáte stavby, vaše nová projekční kancelář a
on by říkal, tady na Nových Rutovicích by měli ještě vyrůst mrakodrap, Trigema Taur, v Starostově Prahy 13, kde budeme ukazovat třetí variantu. Má 130 metrů, čili to bude největší barák v Česku. Tak v souvislosti s tímto prohlášením jsem si říkala, nikdo o tom tady neví, natož tady jako kde to neproběhlo. To, že Trigema chystá nějaký dům na tady jako na stanici metra Nové Butovice, tak toho jsme si vědomi, ale vlastně i když se tam byl prezentován ten metropolitní plán, tak tam všude byly samozřejmě výškové limity, které platí maximálně 3 patra, mám pocit, nad tou stávající zástavbou. Kde jsme to kritizovali, tak se tam objevovaly jako limit 21 jako pater, což bylo něco kolem těch třeba 16-17. Z těch 130 metrů má být kolem 30 pater, prosím vás. Takže já se moje otázka je, v jaké fázi ta příprava je? Jak bude s návrhem seznámena ta místní veřejnost? A taky, jak se staví k výstavbě té nejvyšší budovy v České republice vedení městské části. Děkuji. Já za sebe můžu jenom říct, že nepovažuji za hodné toho zastupitelstva zmiňovat jako jakési okrajové periody, jakási okrajová periodika a zmiňovat tady jména jakýchsi kontroverzních výtvarníků. Nicméně bude vám samozřejmě odpovězeno písemně dále, a za sebe dále jinak rájem. Dobrý den. Já se ještě vrátím k tomu, co tady říkal náš předseda zastupitelského výboru, pan Hlička, k těm výborům. Já jsem se osobně chtěl zúčastnit jednání výboru pro Evropské fondy a informatiku. Také byl po mém příchodu výbor prohlasován jako neveřejný, takže jsem se chtěl zeptat předsedy výboru, pana Provazníka, zda existuje nějaký relevantní důvod, proč by se zastupitel městské části neměl účastnit jednání výboru městské části. Budu opakovat vaši kandličku v tom, že by mě zajímalo, zda pokud se zúčastním nebo budu chtít zúčastnit příště, bude výbor opět nepřístupný veřejnosti. A také, protože už jsou to 3 týdny, tak by mě zajímalo, kdy bude zveřejněn zápis z jednání výboru na webu. Děkuju. Já bych jenom upozornil na to, že interpelace se týkají zastupitelstva v tom smyslu, že interpeluje a klade dotazy vedení městské části, což předseda výboru do toho nejvyššího vedení nepatří, nicméně samozřejmě, že vám bude zodpovězeno prostřednictvím vedení městské části. Vždycky byl zastupitel Murňák. Samozřejmě náš jednací řád a dokonce i zákon o městě Praze prostě dovoluje interpelovat i předsedy výboru, i ředitele příspěvkových organizací, i ředitele založených společností, takže... Neřekl, že to nedovoluje, jenom říkám, že, prostě, že vám bude odpovězeno písemně, prosím, jestli vedení městské části. Dále pan zastupitel Kolář. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat paní místostarostky doktorky Plesníkové, jakým způsobem a kdy byly vybráni navržení členové školských rad z řad zastupitelů, kteří byli schváleni na radě městské části, myslím, že dne 3.12. Narážím na naši komunikaci, kde jsem dostal odpověď, že ti, kteří se včas přihlásili, tak se tam dostali. A nedostal jsem odpověď, co teda znamená včas, neboli jak a kdy jsem se mohl dozvědět, do jakého data se mám jako zájemce o členství v nějaké školní radě přihlásit. Narážím na to, že se rád informuju, ale nedostal jsem jaksi žádné informace. Děkuji. Prosím, paní místostarostko. Odpovím písemně. Děkuji. Dále pan zastupitel Koudelka. Dobrý den, já bych na začátek chtěl říct, že ten, jak se zmínil, nevýznamný výtvarník byl už nedávno focen s panem starostou a s paní městostarostkou Plesenkovou. Tuším, že ty příspěvky byly na Facebooku obou výše zmíněných, tolik jenom k nevýznamnosti pana Černého. A za druhé bych se chtěl zeptat, jestli si do městské části uvědomuje, že váš přístup, který tady provádíte, bude mít poměrně značný vliv na pečlivost kontroly financí, které jdou z magistrátu hlavního města Prahy na projekty, které jsou realizovány na Praze 13. Děkuji. Na to první bych řekl, že nemluvíte pravdu, nebo já jsem nevýznamně mluvil jako o jistém periodiku, které tady bylo zmíněno o panu
černém jsem řekl slovo kontroverzní. Takže buď poslouchejte, co říkám, anebo to nekomentujte, prosím. Co se týče nějakých fotografií, to je samozřejmě soukromá věc s vámi změněných dotyčných. Já nikoho nesleduju, takže to ani nevím, je to úplně jedno. Paní zastupitelka Drhová. Já mám ještě dotaz, který se týká domova pro seniory. Všichni víme asi, že jsme vlastně z těch technologických, z těch financí, které jsme získali z prodeje technologických celků, na to jim dali 280 milionů. Dneska, to už to tady zaznělo vlastně na zastupitelstvu, máme tam alokováno 35 míst pro naše lidi. Já jsem se chtěla zeptat, kolik má aktuálně Praha 13 skutečně zájemců o to umístění v domově pro seniory. Pak jsem se chtěla zeptat, jestli existují nějaké, případně nějaká kritéria pro výběr těch klientů a jaká to jsou. A pak jsem měla třetí dotaz, který se týká těch poskytovaných služeb. Protože ono to tady taky trochu zaznělo, ale chtěla jsem, aby to bylo prostě nějak jasně řečeno, jestli se počítá a jestli vlastně Praha 13 bude dbát na to, aby součástí těch poskytovaných služeb bylo i oddělení odlehčovací péče. Já jsem měla pocit, že potom je tady celkem jako poptávka, reflektujeme, že je pociťován jako nedostatek. Případně, jestli v tom domově pro seniory budou poskytovány další služby a jaké. Takže předpokládám, že se mi to odpovíte písemně. Děkuji, předpokládáte správně. Nyní bych právě předsedajícího rád zmínil to, že nikoli předchozí, ale předchozí příspěvek pana zastupitele ohledně procesu rozhodování zastupitelstva, svého rozhodování, respektive jednání našeho zastupitelstva, považuji za standardní výhrušku, kterou jsem zažíval třeba před 30-40 lety od komunistů a od podobných seskupení, takže mě to zaprvé překvapuje. A zazuji osobně s tím tak nějak počítám. Dále pan zastupitel Lidlička, prosím. No, možná to byla spíš jako krátká technická tady k interpretaci kolegy Rianta. Pane provazníku, já jsem si vlastně všiml, že po tom dotaze vy jste možná se adekval, možná ne, ale vlastně ani brvou nehnul a interpelace dotaz směrovaný k vám byl zodpovězen tady panem Zemanem, tak nevím, jestli to, jestli chcete ještě odpovědět třeba. Možná jste nestihl. Tak, dalšího přihlášeného mám pana zastupitele Baverku. Já bych ještě se vrátil k tomu plánu rakovraku v České republice. Já bych tady naopak pana starostu rád pochválil, protože mě zaujalo, že první dvě varianty byly zamítnuty a už se připravuje třetí, čili jsem rád, že ne, opravdu hned každá varianta je přijata. Akrát mě teda zajímalo, z jakého titulního důvodu vlastně architekt jedná tento projekt s panem starostou místo s developerem, když se vlastně jedná o FINET Tower. Já musím říct, že městská část nemá žádný projekt, který by měl být hlasovatelný, schvalovatelný na, jak vy tomu říkáte, trigemata, ve chvíli, kdy ji budeme mít, tak bude řádně projednán. To je celé. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem vlastně taky využila toho vašeho návratu, protože jsem se ptala, tady už předpokládám, že třeba písemně bude odpovězeno, taky mi jde o ten Trigema Tower, jako protože vlastně jsem byla překvapená a zajímalo by mě, jak se vlastně stavíte k té možnosti postavit tady výškovou budovu o prostě 30 patrech, nebo mluví se o 130 metrech. Já vám odpovím stejně, jako mi odpověděl včera na výboru dopravy pan náměstek pro dopravu Scheinherr, když jsem se ho ptal, že jsem v novinách četl, že ředitel dopravního podniku říká, že by měly být oprášena, že by měla být oprášena jednání s Pentou ohledně financování dostavby trasy metra D. Tam by bylo odpovězeno, že článek, respektive nadpis článku dělá editor, že se to nezakládá na pravdě,
a že nemáme vizionářů. Takže parafrázuji a říkám vám vlastně to samé. Pan zastupitel Kopecký. Děkuju. Já jsem chtěl využít jednak toho vašeho návratu, jednak pak mám tady dotaz jiný. Nevím, jestli jste slyšel moji interpelaci na RG Parking, jestli tuto situaci hodláte nějakým způsobem řešit a jak. Ano, a stejná odpověď, ať už jsem tu byl nebo nebyl, bude, že bude odpovězeno písemně tak, abyste dostali absolutně relevantní informaci, jakým způsobem toto bude řešeno, protože je to právní problém. Děkuji. Tak, dále, ano, ještě pan zastupitel Kopecký, ano. Děkuji, a teď, abych se dostal k tomu dalšímu dotazu, další interpelaci, je směřovaná na pana předsedu výboru Zobala. Já jsem vás požádal o poskytnutí podkladů k jednání výboru a vy jste mi odpověděl, že usnesení nebo teda zápis, což je tam vlastně ve formě usnesení, najdu na webových stránkách. Já jsem vám pak psal to, už jste mi neodpovídal, že podklady míním tedy něco jiného, tedy materiály, které byly předložené členům výboru na jeho jednání. Děkuji. Tak, děkuji. Dále technicky pan zastupitel Pastrňák. Já bych pana Kopeckého rád upozornil, že jsem je Pastrňák a ne pan Zobal. Jak přednášel svou interpelaci, dlouze nehleděl do očí, tak mu to chci jenom vysvětlit, že pan Zobal sedí tam. Vyměňte si vizitky a budeme vědět. Děkuji. Dále do rozpravy ještě technicky pan zastupitel Mlňák. Nějakou, ale pan Kopecký doopravdy o ty podklady žádal to pana Zobala, protože mu šlo o dopravu a bezpečnost. Ale vás musím pochválit. To já. Ne. Ale vás musím pochválit, že vlastně, že ty podklady, že jste řádně jedinej vlastně, jako jedinej předseda výboru nám poskytl. Musím vás pochválit. No, k našemu výboru. No, tak to si pro mě zastupiteli Pastrňáku budeme muset promluvit. Pan zastupitel Kopecký, technicky, samozřejmě technicky. Já se omlouvám teda, že vám vadí, že takhle koukám. Ano, já jsem se zamýšlel skutečně nad tím, že jste nám je poskytl. Ano, interpelace byla směřována na pana Zobala a odpověď jsem nedostal, takže jestli ji dostanu písemně nebo zde. Děkuji, bude odpovězeno taktéž písemně, technicky ještě pan zastupitel Pastrňák. Zobal chtěl něco říct? Podle přihlášených to bylo, takže technicky pan zastupitel Pastrňák. Já jsem rád, že jsem mohl rád, že jsem jim poslal ty, prostě jim poskytl ty materiály. Teďka tady veřejně to prohlašuji, že to bylo zřejmě naposled. Protože tohle materiály byly poskytnuty panu Paverkovi v podstatě jako na jeho žádost. On je, jak jsem pochopil, rozšířil dál, což by neměl. Že to jsou materiály pro jeho osobní potřebu. A on to rozšířil dál, ale vzhledem k tomu, že tady několikrát za dnešek zaznělo normálně odvolání na zákon o hlavním městě Praze, tak by skutečně poprosil, bratře, aby si ten zákon o hlavním městě Praze prostudovali. Máme, že ty nějaký paragraf 77, 78, ono je tam daleko víc. O tom, jak to je, jak je to z jednací řády, jak je to s finančním výborem, jak je to s kontrolním výborem a že vlastně ty materiály jako takové vlastně svým způsobem, já jako předseda jeden výbor, je nemůže zveřejnit do té doby, než projdou zastupitelstvo. Pak jsou zveřejnění, ale do té doby v podstatě nejsou k zveřejňování, protože ten výbor nemůže vědět, že ten materiál, který on doporučí, že vůbec projde radou, že vůbec projde zastupitelstvem a pak jsou normálně některými jedinci ty materiály zneužívány. Takže když si prostudujete ten zákon o hlavním městě Praze, jednací řád si projedná, přečtete taky, tak jak to je, tak zjistíte normálně, že se v některých věcech mýlíte. Říkám to slušně, děkuji. Děkuji, pan zastupitel Murňák technicky. No, samozřejmě, že my jsme nepožadovali zveřejnění, protože to máte pravdu, to, pokud je to ve stádiu návrhu, tak to zveřejnit nejde, my nic nezveřejňujeme. Dokonce ani ty
podklady jsem ani neviděl od pana Verky, jenom mi řekl, že je teda vyslal, ale samozřejmě jako zastupitel mám na ně právo i ve fázi prostě návrhu. Teda na to je stanoviska ministerstva vnitra a magistrát to při odvolání normálně akceptuje. A myslím, že už jsme to tady řešili s panem Tobelem, dokonce opatřením proti nečinnosti a prostě a ty podklady jsme pak dostanili. Tak, dále technicky pan zastupitel Verka. Já bych se chtěl tak hodit tomu, že jsem ty materiály nikomu zazněl dát, materiály jsem nikomu neukazoval, jenom jsem poznal, že jsem je dostal. Vlastně si jednal o stejné materiály, které k nám byly potom poskytnuty jako podklady pro jednání rady, po případě jako podklady pro jednání zastupitelstva. Takže opravdu jsem nikomu tyto materiály neukazoval. Vidíte, proto je lepší žádné materiály nemít, nemusíte nic ukazovat. Nemusíme se tady dohadovat o tom, kdo komu dal materiál, který je nebo není. Pan zastupitel Hrdlička, technicky. Já jsem rád, že jako dobrá nálada, nicméně ten styl humor pana starosty a přesně vystihuje tu situaci, která tady na Praze 13 s tou transparencí a veřejností a figuruje. Já bych chtěl poukázat na to, kolegyně a kolegové, pokud si odmyslíme jako tu právní rovinu, kterou se tady často velice jako možná zbytečně odpíráme a dostává se nám tady jako úřednický jako odpovědi, přece bavíme se o principu, že my jako zastupitelé v samosprávě, kteří tady reprezentují čtvrtinu voličů, se samozřejmě podle nejlepšího vědomí a svědomí snažíme rozhodovat o věcech, které jsou projednávány zastupitelstvem. Z tohoto titulu jsou zřizovány na městských částech i naší městské části výbory, které jsou poradním orgánem zastupitelstva, ve kterých je prostor ty jednotlivé věci, které jdou na zastupitelstvo projednávat. Je normální z hlediska lidského hlediska spolupráce na jiných městských částech, kromě Prahy 13, že v těch výborech jsou zastoupeny všechny strany, v některých případech dokonce i mají své předsedy, a to je vedlejší. Pokud nám tahle ta možnost nebyla dána, my se snažíme alespoň o to, k těm informacím se dostat co nejdříve, dostat se k detailnějším informacím a alespoň jakoby být jakoby připraveni v maximálně možné míře. Jo. Takže vtipkování o tom, že někdo jako, nebo vtipkování, bohužel to vtipkování není. Jo. Konstatování, že někdo jako vlastně nebude poskytovat materiály, protože možná jako de jure nemusí a protože tady někdo jako zneužívá, pro boha. Uvědomujeme si, jako, co tady samospráva dělá, z jakého titulu tady sedíme my, z jakého titulu tady sedíte vy. Mně to přijde úplně jako cestné. Technicky pan zastupitel Zeman. No, já myslím, že signifikantní pro tuto diskuzi je výrok předchozího řečníka o tom, že se zbytečně opíráme o právní rovinu. Jestliže někteří zastupitelé se nechtějí opírat o právní rovinu, no, tak potom dochází k tomu, že to v lepším případě odbíváme vtípky. Já se o právní rovinu, a to především zájmu občanů a zájmu městské části, tedy opírat opravdu chci a budu. Pan zastupitel Hadrava, řádně přihlášen. Dobře, tady kolegové tady stisknou tlačítko nechtíc, takže nakonec teď odpovím. Já jenom bych odpověděl panu Dukákovi, že na se to větě jedno, že stanovisko ministerstva vnitra není závazný. Pomně zákony jsou závazný na další věci, to znamená, je to tak. Děkuji, pane zastupiteli. Technicky pan zastupitel Roďák, poté řádně pan zastupitel Zubán. Ano, není to závazný, ale odvolací orgán magistrát to akceptuje. A už to akceptoval v minulosti. Tak, dále pan zastupitel Zobal, řádně přihlášen. Já bych chtěl upozornit pana Murňáka, aby tady nedělal zavádějící blábolí, který tady vykládá. Protože vy tady vykládáte, že jste na ně musel dát oznámení nečinnost na magistrát. A to přece byl nesmysl, protože pak se zjistilo, že pan opatřil, který mu já jsem odpověděl, tak ten nebyl ani nečet a museli jste to kvůli tomu stáhnout. Tak tady neblábolte na to, že jste na mě dávali nějaké opatření na magistrát. A panu Kopeckému bych chtěl odpovědět na to, vy jste se mi ozval ve středu, ve čtvrtek jsem vám odpověděl, v pátek jste poslal znova a já vám písemně odpovím. Tak, děkuji. Dále do dotazů a interpelací máme někoho přihlášeného. Tamhle pan občan, pan Zeman se hlásí, takže dávám mu slovo. Stalo se, že v únoru napadl sníh, bohužel řadě vnitřních podniků
na sklíště Veleká ohrada, ale mám pocit, že i některý další nebyl s ním uklizený. Chápu, že to je náročná situace. Je prosím, že byl sněžený překvapený pan ministr dopravy, ale jako občany to dost kritizovali. Děkuju. Tak samozřejmě zaznamenali jsme excesy na některých místech, že to nebylo uklizeno v požadované kvalitě. Bohužel museli jsme uplatnit pokuty a sankce. To samozřejmě problém občana neřeší, to znamená, není uklizený chodník a určitě ho nezajímá, že jsme firmě dali nějakou sankci a podobně, ale chceme to řešit i formou výpovědi. Jedna ta firma bude končit už ze smlouvy a bude vypsáno řádné výběrové řízení na novou firmu nebo na nové firmy, na úklidy. Ale říkám, zákon nám umožňuje pouze to, že můžeme vyžadovat, aby byl úklid, případně následně sankcionovat a nějak nehájím, to je prostě realita. Dále do rozpravy, do dotazů a interpelací poprosím návrhový výbor. Tak já bych prosil panu Danu Henrykovou. Omlouvám se, jestli to nepíšu špatně. Dana Henrykova. Henrykova. Tak se omlouvám. Tak. Dobrý den. Já bych měla takový dotaz na celé zastupitelstvo. Týká se to ohledně dopravní situace na Velké ohradě. Jak všichni víme, není to ani 14 dní, kdy došlo k tomu, že jednotka hasičů hlavního města Prahy ani nemohli dojet k zásahu. Mně se stalo, osobně jezdím s dodávkou po Velké ohradě, i já jsem tam s dodávkovým vozem zůstala viset. Strážník městské policie mi na to odpověděl, že proč by dával pokuty, že toto tu situaci nevyřeší. Já bych chtěla vědět, jak se hodlá městská část postavit k tomuto problému a k věčnému parkování na zákazech na Velké ohradě a tím vlastně ohrožení i obyvatel Velké ohrady, protože nedej bože, když se něco stane a ta sanitka nebo ty hasiči tam nedojedou. Prosím pana místostarostu Zeleného. Já bych velice krátce k této věci reagoval. Minulý týden odešel ode mě dopis na TSK, kde jsem požádal, aby došlo k přeznačení těch kudových objezdů, které tam jsou, protože tam se opravdu nedá projet, pokud tam parkují ty auta, samozřejmě mají problémy hasiči, mají problémy popeláři, mají problémy veškerý větší auta, který tam bohužel jezdit některý musí, tak to prostě je. A pak samozřejmě vyzvali jsme městskou policii, aby spolupracovala, pokutovala nezodpovědné řidiče, aby tam neparkovali. Děkuji. Další dotaz paní Vladimíru Bondarenkovou. Děkuji, takže máte slovo. Děkuji. Dozvěděli jsme se, že v letošním roce zůstane v létě nepokrytý celkem jeden měsíc provozem mateřských školek na Praze 13. V srpnu by prý školky neměly být dostupné. Je to pravda, nebo se ještě plánuje úprava tohoto plánu? Protože pokud by to tak zůstalo, je to problém pro rodiče, zejména maminky, samoživitelky, a pro ně to může být až neřešitelný problém. V minulosti školky na Praze 13 fungovaly i v létě, i když s omezeným provozem, ale byla tam minimální přestávka, ale pořád tam byla možnost dítěte. Prosím paní zástupkyni Vesníkovou. Já bych se k tomu vyjádřila, stejně jako v minulých letech, samozřejmě školka, jak budou pokryty prostě ten provoz. My jsme oslovovali jednotlivé školky, jestli bude zájem, takže teď ty data shromažďujeme a v případě, že ten zájem bude, tak samozřejmě jedeme zase celý provoz přes prázdniny a už jsme teď domluvení s mateřskou školkou Srdíčko, je to tak, která nám bude právě tento provoz vykrývat, který by byl takzvaně plonkový. Takže nezakládá se to na žádné pravdě. Děkuji za doplnění nebo vysvětlení. Poprosím další dotaz. Paní Libuše Prokopová. Slyšíte mě? Dobrý vám. Chtěla jsem poprosit městskou část,
aby nám pomohla zlepšit prostředí našeho obvodu. Protože věc, o kterou teď přednesu, věc dlouhodobá. Od září se nic nestalo a protože máme po volbách a nové zastupitelstvo na Městskohradu, tak jsem to včera oživila a rozhodla jsem se dneska vystoupit. Znovu jsem jednala na odboru životního prostředí. Jedná se o ten neúnosný stav odpadkových košů u vchodu do stanice Hůrka. Jsou tak ošklivé, špinavé, zanedbané jako od hospodářských zvířátek. To je jedna věc, jsou špinavé. Vevnitř, venku, všude a všechny. Za druhé, svoz, vybírání a odvoz odpadku je prováděný nedbale. Odvede se polovina, to, co zbyde pod košem nebo za košem, se tam nechá. Takže svoz je taky špatný. Za třetí, teď se tam povaluje už asi měsíc anebo dva nějaká tabule, tak nevím proč a jak. Takže to jsou tři základní věci. Dřív se trošku používalo, že se tam dávaly pytle pro usnadnění práce, na těch netrvám. Ano. Znám ty věci kolem, už jsem jako řadu ujednala, ale je to posměchem všech obyvatel tady na Praze 13. Pan starosta nás často vyzývá, nahlaste, řekněte a dejte, co je kde špatné. Takže bych prosil, vím, že to nepřísluší přímo městské části naší, že to patří jiné kompetenci, ale prosím vás, pomozte. I naši lidé jsou nedbalí v tom, že tam hodí, co tam nepatří. Ale to se za ten den vyveze nebo ztratí. Ale ta špína, co tam je, je jasná. Děkuji za pochopení a pomoc, zejména od životního prostředí. Děkuji, končím. Děkuji, paní Prokopové, a poprosím na paní místostarostku o reakci. Já bych také chtěla moc vám poděkovat za to, že jste jednou z občanek, která je všímavá a nějakým způsobem se snaží vlastně to prostředí řešit. Mám pro vás dobrou zprávu, jelikož vedoucí odboru životního prostředí neprodleně konala, volali jsme na TSK, protože tyto prostory jsou ve správě technické správy komunikací. A oslovili jsme znovu, můžu říct, že to už po několikátá urgence, sama to asi víte, paní Kladivovou, která přislíbila nové koše u metra Hůrka a že tam zintenzivní úklid. Takže my budeme sledovat, jestli opravdu toto bylo dodrženo. Moc krát děkuji. Dostala jsem na to prostředí a skutečně moc krát děkuji. A ještě bych prosila jednu věc. V posledním stopu číslo 2 únor jsem četla, že se udělalo úklid ohledně ubytovny Třebonice i pro Slavy. Až se podaří toto dát do nějakého lepšího stavu, dát krátkou stať do stopu třeba března nebo dubna. Lidé to potěší, zajímají se o to, já to ráda. Moc krát vám děkuji. Děkuji za tento dotaz. Další dotaz, který má nabilový výbor, ano. Je to ještě paní Miroslava, já se omlouvám, já to nepřečtu, tak pojďme. Zdravím všechny a měla bych takový dotaz. Nevím, jestli se to týká stavebního odboru výstavby nebo koho. Moment, já si to tady položím. Děkuji. A jestli mě může na to někdo odpovědět, co se s tím bude dělat. Před 4 lety jsem zde byla. Byla jsem sice v kanceláři, když jsem se na to ptala, tak se z toho seběhla celá kancelář a nevěřili mi, co se stalo. A já se chci zeptat, co s tím radnice bude dělat, když Mutěnická ulice, říkám ulice, byla prodána třem majitelům. Mám je zde vypsaný, já jsem si je načtla. Udělali jste tam inženýrské sítě, udělali jste tam silnici, chodníky, koupili to za 3 koruny metr a vy jste nebyli schopni, když jste tam dělali inženýrské sítě,
tu silnici vykoupit nebo vyvlastnit? Já tu mám plánky, já vám je ukážu. My jsme, když jsme kupovali pozemky, tak jsme museli nechat 3 metry odstoupit s tím, že tam bude silnice. V zápětí to někdo prodal. Zajímalo by mě, jestli to byl někdo ze Řeporej a někdo ze Stodůle. Dá se to dohledat, ale chce to jenom zájem. A je vidět, že 4 roky se s tím nic nedělalo. Já jsem tu byla v té kanceláři. Seběhlo se tam plno lidu, koukali do těch plánů. A nikdo mi za 4 roky s tím nic neudělal. A víte, jak jsem na to přišla? Sousedka dělala rekonstrukci bytu a musela od těch vlastníků mít povolení. Jo? A já jsem říkala, jak můžeš mít povolení, když už to je vyřešené. A ona tam ne. Není nic vyřešené. Tak jeden pán vidí v Hlubočepích, druhý pán je z Příbramy a třetí pán, tadyhle vám to řeknu, jo, jeden je z Příbramy, jeden je z Prahy 5 a pak je tady ještě nějaký pan Kobelka, Vladimír, Hogerova, 6 Hlubočepých a mám tu další 2. Takže co s tím uděláte? Teď na vás, když to budete chtít vykoupit, budou chtít na vás miliony. A koupili to za 3 koruny. Protože my jsme ty pozemky kupovali za 3 koruny metr. No, v 72. roce. Tak co mi na to odpovíte? No takhle doporučím, samozřejmě teď jsem hovořil s vedoucí oboru majetkového investičního, aby od vás zjistila ty detaily, protože mohu říct jediné. To je ulice na Malé Ohradě, kde probíhala rekonstrukce v rámci technického vybavení Prahy 13, kterou dělalo hlavní město Praha. Hlavní město Praha na to pravděpodobně muselo mít, předpokládám, že mělo všechna povolení. My jsme do toho nedávali žádné finanční prostředky, ale hlavně jsme ani nic neprodávali. To vy jste neprodali jako Praha 13, já říkám, to buď musel prodat v tom 70. letech Řeporyje, a nebo ještě 100 důlky, když byli v tom testobaráku. Takhle, každopádně poprosil bych paní inženýrku Uramovou, aby se s vámi spojila, co je jakoby smyslem, jestli ten pozemek vlastní někdo soukromý a na tom pozemku je silnice, která je vybudovaná, tak my rozhodně nebudeme žádnou silnici vykupovat, protože ta silnice existuje, jezdí se po ní, v rámci zákona nemůže ten vlastník pozemku pod komunikací to spoplatnit nebo nějakým způsobem uzavřít, protože celá řada pozemků, hlavně komunikací na Praze 13, je vybudována na soukromých pozemcích. Jasně, to chápu, ale není mi jasný, když se vědělo, že my ty 3 metry, ty baráky, co jsou v jedné řadě, my jsme museli dát ve veřejném zájmu, nám bylo řečeno, já říkám, tenkrát jsme byli mladí, hloupí, že jsme si to nenechali napsat na papíru, že 3 metry dáváme na silnici a v zápětí to někdo koupí. Proč nekoupil dál ty parcely? Je koupena pouze ta silnice. Já vám to můžu ukázat. Já vám věřím, každopádně ve musím to poprosím paní inženýrku Uramovou. To je spodní metě, tak to nepovíme. Aby mi zjistila, v čem je vás v zásadě problém, vyměníte si kontakty, co v tom můžeme nějakým způsobem dělat, ale v tuto chvíli vám určitě kvalifikovaně neodpovím, ale rozhodně musím říci, že my jsme tam nic ani neprodali, ani nekoupili, jako městská část. No ne, já neříkám, že vy, ale už jsme tady na té Ohradě, že jo, a já říkám, žijeme v České republice, víme, jak to tady chodí. Pánové jsou starý, buď zemřou, mladí boutí peníze a dají nám ta záchara si jasme vádí. No to právě... A víte, stane, že se to stalo? A stalo se to v Řeporyjích? Že jim zavřel silnici majitel? Dobře, nebudu teď dávat nějaké kategorické stanovisko, protože o té problematice opravdu nic nevíme, slyšení poprvé, ale ve spolupráci s paní inženýrkou Uramovou řekněte jí všechny detaily, které k tomu máte, aby mě o tom informovala, co v tom můžeme nějakým způsobem dělat. Děkuji a poprosím další dotaz, který máme. Děkuji. Děkuji. Nemáme další dotaz.
Čili do dotazů a interpelací jsou všechny dotazy a interpelace vyčerpány. V tuto chvíli bych ukončil tento bod, zahajuji buď různé, do různého nemám nikoho přihlášeného, čili končím dnešní zastupitelstvo. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se v dubnu na řádně svolaném zastupitelstvu. Děkuji a naschledanou.